dobrý středeční podvečer, dámy a pánové. Vzestup a pád agrární strany v první polovině minulého století, to je téma, jimž bychom se dnes věnovali v rámci naší výstavy Rozkulačeno půlstoletí persekuce selského stavu. Téma poměrně obšírné z mnoha různých úhlů pohledu. Já se pokusím nějakou formou, která bude snad přiměřená k tomu pár slov říci a domluvme se rovnou tak, že když budete mít někdo nějaký dotaz nebo otázku, když vás napadne, tak mě přerušte a rovnou tu otázku položme nebo nesouhlas či cokoliv dalšího. Já budu jedině rád, jenom bych vás potom poprosil, abyste mě od toho zase odvedli v případě k tématu, pokud bychom u toho zůstali nějak delší čas. Pak začnu jednou věcí, za kterou se omlouvám, která mě mrzí, ale se kterou nebylo bohužel možné nějakým způsobem naložit lépe. My jsme původně počítali s tou přednáškou už 8. června. Důvod, proč jsme to překládali na dnešek, nebylo mistrovství Evropa ve fotbale, ale nýbrž to, že tehdy vlastně pamětníci, to znamená potomci předáku agrární strany, jejich zdravotní stav to nedovoloval, takže jsme doufali, že by se to mohlo za těch 14 dní zlepšit. Bohužel nezlepšilo, takže já jednak musím omluvit Jiřího Suchého, který bohužel jeho zdravotní stav to nedovoloval, takže nemohl dnes přijet. Není to Jiří Suchý, který vás asi napadne hned, většinou z vás nýbrž, je to syn Oldřicha Suchého, což byl poslanec za agrární stranu za první Československé republiky od začátku 30. let. Pan Suchý je 30. ročník. Tak to byla jedna omluva. Pak jsem psal, už není žádný problém, Ivo Feyerabendovi, ale Ivo Feyerabend, víte, že rodina odešla do exilu po únoru 1948 a už se vlastně nevrátili, nikdy nastálo, nicméně Ivo Feyerabend sem pravidelně jezdívá, takže se potkáváme běžně a takže jsem sondoval, jestli už nepřiletí teď v červnu, což se stává taky běžné, proto jsme to i trošku posouvali, nicméně říkal, že letos to bude i září. Z tohoto z důvodu je trošku smůla a zároveň úvod se mě ptal na paní Hanu Udikarovou, což je dcera Ladislava Feyerabenda, tak taky mi se mě dorazila, to je v Londýně pro změnu, takže, ale také se občas jezdívá. Varianta další byl Jan Malipetr, ten je zdrav naštěstí, nicméně z důvodu těmi osobních mimo Prahu celý týden. Jiří Stránský, to je druhý vnuk, který Jana Malipetra, tak Jiří Stránský mi včera psal, že by přišel rád, ale že zdravotní stav mu to nedovoluje, že ta pohyblivost danou chvíli je pro něj už prostě horší a že mu lékaři nedoporučují příliš chodit mezi lidi. On říkal, on psal mi, že by mezi přáteli přišel rád, ale že přece jenom se musí omluvit. Takže můj poslední trumf v tomto ohledu byla paní Libuše Žilková, se kterou jsme se v pondělí domlouvali, že by to snad šlo. Včera už to tak dobře nevypadalo. Paní Žilkové bude 93 let, abych jenom přesně. Asi kdybych na paní Žilkovou tlačil, ona by mi to neodmítla, ale měla strach, že to neudýchá. Protože pro mě nějakým způsobem už třeba ty schory, byť jsou tady mimo provoz, už jsou prostě moc. Takže se omlouvá, já ji taky tímto způsobem omlouvám. Libuše Žilková je dcera Bohumíra Bradáče, což byl taky prvorepublikový ministr za agrární stranu. A vzala si potom Jindřicha Žilku, což byl syn popraveného za Jindřichády Jindřicha Žilky. No, takže tato měla vlastně ze dvou takhle stran tu agrární anabázi. Takže z tohoto důvodu se omlouvám, že to takto dopadlo. Všichni se také mě žádali, abych je omluvil, což takto činím. A je to samozřejmě škoda, protože můžu říct, že znám dlouhá léta a že by měli k tomu tématu leco říct. Jiří Stránský včera napsal, že ho to mrzí i z toho důvodu, že
pro tu rodinu je to pořád nějakým způsobem bolestné, když se o tom mluví a že je rád i z toho důvodu, že by přišel, ale že to opravdu ten zdravotní stav nedovolí. Já bych nejdříve řekl pár slov k tomu vzestupu a pak budeme spíš hovořit o tom páru, který je myslím asi zajímavější a kontroverznější sám o sobě do dnešní doby, i když si nemyslím, že se upřímně řečeno, že tolik. Na té fotografii za mnou jsou v podstatě hlavní aktéři. Pokud jde o tu agrární stranu, ta fotografie z roku 1925 ze Štěkně. Ten muž, který je asi nejdominantnější, Antonín Švehla, vpravo je Rudolf Beran, úplně vlevo je Milan Hodža a uprostřed je starosta Štěkně, který tady vlastně může představovat takový ty běžný řadové členy agrární strany. A je to tedy fotografie z 25. roku, kdy ta agrární strana jako taková byla, nebo se blížila, řekněme, ke svému vrcholu. A agrárníci už to uměli dát, bych řekl, velice dobře najevo a taky to dávali rádi najevo. Kdyby bylo po nich, tak v roce 28, kdybyste dneska přišli na Pražský hrad, na prvním nádvoří máte pomník Přemysla Oráče, který tam chtěli vybudovat, čím chtěli trošku demonstrovat, řekněme, tu sílu a to postavení, které měli za první Československé republiky. Ty začátky zdaleka nebyly, řekněme, tak idylické a ta strana, ten sestup je velice pozvolný a postupný a v podstatě se dá říci, že většina těch předáků si ho odpracovala dlouhá léta a nějakým způsobem se i politice za Rakouska-Uherska vyučili. Toto je program rolnictva Rakouska z roku 1891, který se psal Alfons Šťastný, což je jeden z těch předáků agrárních. K nímž, když byli agrárníci právě třeba v tom 25. roce na vrcholu, tak se k němu hlásili. Sám o sobě Šťastný byla velice zajímavá osoba, takový písmák, trošičku sveřepej. Ty, kteří ho podporovali a měli ho v oblibě, tak říkali například, že je spořivý. Ti, kteří, jako političtí protivníci, o něm říkali, že je lakomý. Tudíž vlastně vidíte tady, jak se dá ta interpretace různě posouvat. Každopádně ta sveřepost taky spočívalo v tom, že bylo poměrně obtížné s ním být. V některých věcech on měl svou určitou představu a chtěl také patřičně prezentovat. Program, ta strana vznikla v lednu 1899 a ten první program je z roku 1903, který je trošičku ucelenější. Nicméně nemůžeme od programu agrární strany očekávat nějakou intelektuální vytříbenost nebo něco v tomto řekněme pohledu to u agrárníku prostě nebylo, byly to spíš také praktické záležitosti, kterými se snažili získat a úspěšně postupně získávat tedy českou veřejnost. Většina těch předáků teda začínala vlastně od mládí v té straně, tohle fotografie právě před kolem těch jiřížských voleb v roce 1907, kde tam prostřed tedy mladý Rudolf Beran. A byl tam také střet vlastně o to, po tom založení, jak ta strana má vypadat. A ten střet vlastně tam v té straně byl po celou dobu. Jednak tam byl tady Karel Prášek, který v začátku byl tou nejvýraznější figurou. Prášek měl představu, že ta strana bude se opírat, řekněme, ty velké sedláky, protože mají finanční prostředky, jsou, řekněme, uvědomělí a můžeme s nimi nějakým způsobem působit. Ty drobní rolníci se mu nezdali v danou chvíli úplně tím správným řešením. Ten zestup Práška byl poměrně rychlý, on začínal jako vlastně první poslanec za agrární stranu, pak šel do Říšské rady a už v roce, tuším, že 1907 byl ministrem Pekově vládě.
což dá nám půdu český sedlák v rakouské vládě v Předlitlavsku, tak to byla velká kariéra, kterou mu samozřejmě mnozí také trošičku zazdívali. Prášek převzal ve 23 letech hospodářství, což je asi taky dobrý připomenout, že většina těch předáků ta hospodářství měla a tu více, tu méně se o ně nějakým způsobem starali. Postupem doby samozřejmě, jak je ta politika pohlcovala, tak to bylo horší, ale většinou to potom řídili přes šafáře nebo přes své manželky a tak dále, který posílali pokyny, jakým způsobem hospodařit. Prášek ovšem toho hospodaření zanechal poměrně brzy a v roce 1906 se vlastně střetne s těmi mladšími v agrární straně kolem Antonína Švehly. Ten střet spočíval v tom, že když bude zavedeno všeobecné hlasovací právo, tak asi jenom se statkáři volby nevyhrajeme, to je příliš úzký okruh. Takže se tam střetly ty dvě koncepce, kterou představoval ten Švehla proti té Práškově. Švehla to prosadil tehdy a agrárníci s tím slavili poměrně na venkově úspěch. A v roce 1909 se stal vlastně Antonín Švehla 36 letech předsedou té strany. Mimochodem, tohle ta doba kolem roku 1906-1907 je dobou, kdy to začíná zajímat Masaryka trošičku, nebo aspoň jako to začíná, ne, že by to zajímalo tak moc, ale přece jenom jako berete v potaz. Ten začátek pro Masaryka tkvěl v tom, že když zjistil, že ty agrárníci začínají budovat tisk a poměrně, řekněme, na tu dobu velkolepě a prozíravě, tak toho zaujalo. První číslo Venkova vyšlo v roce 1906, tehdy tam měl básen třeba Jaroslav Rachlický. A vlastně po celou to období byla určitá snaha také přitáhnout, řekněme, intelektuály, která se ne ovšem vždy agrárníkům dařila. To, co bylo důležité, že vlastně oni byli kromě politické strany zároveň hospodářským kolosem, který se postupně stále více rozrůstal a rozrůstal. To byly nejrůznější organizace hospodářské, agrární banka, odbory. V podstatě takové to heslo, samozřejmě trochu propagandistické, venkov jedna rodina, aby jsme se proto všichni po ten jeden klobouk vešli, tak to začali naplňovat a dělali to dlouhodobě, soustavně a systematicky, takže z tohoto pohledu se jim to dařilo více a více a zároveň samozřejmě to potom přitahovalo širší zájem české veřejnosti. Tohle to je mimochodem mladý, tedy Jan Malý Petr, kdy vlastně začínal de facto kariéru v agrární straně. On začínal dělat takovou, řekněme, větší kariéru až po vzniku Československé republiky. Do té doby jezdíval do Prahy třeba za velké války, ale de facto byl na Slánsku takovou hlavní figurou, která například 28. října 1918 místní úředníci přísahali věrnost Československé republice na Slánsku třeba Janu Malý Petrovi. Když tady nejsou jeho vnuci, tak on se dobře oženil. V roce 1903 si vzal Boženu Opašalovou, s níž měl tři děti, Jana, Jiřího a Boženu. A vlastně Jiří Stánský, který asi všichni teda znáte, tak to je vlastně, Božena byla dcera, nebo jeho maminka, no, která se vzala pana potom Karla Stránského. Takže to byl přesně takový ten typ takového regionálního politika, který je navázán a který představuje a reprezentuje tu agrární stranu. Tehdy takhle třeba vypadal traťový lístek, na který jezdil z Klobouk, kde měl to hospodářství. Do Prahy tedy, jinak on sám, když jsem říkal, že ty předáci hospodářil, on sám předal hospodářství v Kloboukách v roce 1934 synovi Janovi, takže ten to po něm převzal. Mimochodem rodina už to prodala, jo, dneska to Malý Petrům v Kloboukách, kdybyste tam jeli, tak jim to už nepatří. Jo, to znamená, když jsme říkali, že se třeba na výstavě občas většinou nepodařilo navázat třeba na to hospodaření a tak dále, tak i tohle je třeba jeden z těch příkladů. Přece jenom ty kariéry už potom na ty zájmy a ty možnosti byly taky byly různé.
tohle už je fotka z letní války, nicméně tam došlo ještě k jedné věci. Když je v roce 1909 Šihla zvolen předsedou té strany v 36 letech, mimochodem není na tom jednání, když se volí, je nemocný, což je taky docela příznačné, ale stejně je zvolen naprosto v podstatě hladce už v těch 36 letech. I hlasy Práška a jeho stoupenců, ten spor se potom zase vyostří, Prášek na chvíli odejde, ale když zjistí, že by je to oslabilo, tak nakonec dojde ještě ke smíru v roce 1913. Oslabilo do té míry, že oni si začínají uvědomovat, že jestli můžou, že vlastně vytváří určitou protiváhu mohutnému socialistickému proudu v českých zemích. To znamená, jestli má sociální demokracie, která je starší a dále, nějakýho protihráče, takže by to mohli být oni, a oni to také jsou. To znamená, už před tou první světovou válkou vlastně tady soupeři sociální demokracie a agrární strana o to, která z těch stran bude vlastně v českých zemích nejsilnější. Přičemž na tom venkově ty agrárníci vlastně mají dominantní postavení už před válkou. Pokud je velice slušně jenom o to, jakým způsobem to proběhlo za velké války, zase by to bylo na dlouho. Tvrdě, že agrárníci rozbili Rakousko nebo tak dále, oni to sami tvrdili potom v roce 1919 a tak dále, ale to samozřejmě neodpovídá vůbec té realitě. Oni byli pragmatici v danou chvíli, takže to začali hrát na obě dvě strany od začátku. V podstatě to je to, co se říká ta taktika dvou želízek, podle toho, jakým způsobem ten vývoj na frontách jde, Lubore. Ne, Slavě, ty jsi přeskočil poslední volby v Rakousku v roce 1911. No ne, tam bylo překvapení, že agrárníci vyhráli, protože to byly první volby podle všeobecného volebního práva. A čekalo se vítězství sociální demokracie. Čekalo se vítězství sociální demokracie. Já jsem to zúžil z časových důvodů už na to soupeření agrárníků a sociálních demokratů. Nechci do nějakých zbytečných podrobností v tomto ohledu. Ale když jsem říkal, že třeba paní Žilková nemohla dnes přijít do těch 93, tak její tatínek byl tehdy nejmladší poslanec na Říšské radě za agrární stranu, který mu bylo 30 let. Mimochodem, když jsem říkal, že ty statky přebírali a že na ní hospodařili, tak si musíme uvědomit třeba, a to je vidět na Bradáčovi, začíná odbíhat, začíná to být nebezpečný, to je vidět na Bradáčovi, jemu zemřel otec, když mu bylo 13 let. Oni měli hospodářství v Židovicích na Jičínsku, jestli to tam někdo zná. Jo? To znamená, že babička tehdy ještě jakoby rozhodla, že on byl nejstarší z těch dětí, že on to převezme. Samozřejmě maminka mu bude ještě pomáhat, ale on to převezme to hospodářství. To znamená, od 13 let vlastně on musel to hospodářství vést. Mimochodem francouzsky se naučil tak, což potom za první republiky obdivovali Francouzi, že chodil vždycky večer, když udělal veškerou tu práci, do vedlejší věznice pěšky, kde byl pan učitel, který ho učil francouzsky. No, ale vždycky, až práce byla hotová, všechno tak tam mohl chodit. No a v danou chvíli ten Bradáč se stal teda tím nejmladším poslancem na agrární stranu na té Říšské radě. Mimochodem, zase příklad, ty Židovice, to máte od dráhy nejbližší asi zhruba 6-7 kilometrů. To znamená, tehdy jezdil tím vlakem, takže musel chodit těch 6-7 kilometrů. Mimochodem měl na to dvoje boty. Jedny, kterýma chodil vždycky tuhle tu trasu, a druhý, který měl takový ty reprezentativní, když potom nasedl do vlaku a jel do té Vídně nebo do té Prahy, jo, aby si je úplně neponičil. Tam v té obci nebyl třeba ani hřbitov, škola, nic takového, on je třeba pohřben v Kroustově, což je taky vlastně kousek od těch Židovic. Ale já to jenom říkám z toho důvodu, že samozřejmě i agrární strana měla různé aféry, jak už to tak bývá, ale třeba on je příkladem politika, řekněme, který do toho nebyl nikdy namočen a který, kde to šlo vlastně mimo něj, tyhle ty věci. Těžko se to dneska vysvětluje, ale vlastně on ty peníze z prostředky té rodiny spíš dával do té politiky, než by to bylo obráceně, že by z té politiky si financoval svůj statek nebo svou nějakou politickou kariéru. Takže když zemřel v roce 1935, tak ta rodina, a měl čtyři malé děti, tak ona spíš měla problémy, jak všechno splatit, než že by měla nějaké prostředky po panu ministru. Tam neexistovalo, škoda, že tady paní Žilková není,
když tatínka znali tady jako malýho, že by nějak těžili z toho postavení. Že by třeba autem někam jeli, jako, který on dostal. Ne. To není zásluha Bradáče teď, aby nedošlo k Jilce. No? To je zásluha Švehly, který to takhle prostě nastavil v té straně. Dobře, jste poslanci, jste ministři, já nevím, co všechno. Máte funkce, máte postavení, ale máte to nějakou odpovědnost. To znamená, nepočítejte s tím, že nějakým způsobem z toho budete těšit. Není to nějaká zase specifika, upřímně řečeno, agrárníku. Karla Kramáře můžeme mít rádi, nemusíme mít rádi, kvůli jiným věcem, ale je to svým způsobem kumšt. On v české politice schudnul. Ukažte mi politika českého ve 20. století svým způsobem ještě takovouhle personu, který v politice schudne. Jo? Ale to samé je třeba toho Bradáče, který v podstatě dopadne obdobně. Ten Švehla to samý, pokud jste ho chtěli ranit nějakým způsobem, tak jste mohli poukázat na to, že něco ta rodina, ne, on se málo třeba zpronevěřila, nebo nějak z toho postavení těží. Tam to šlo až do extrému, že nějaká babička hostivaře řekla, no tak manželem mu je ministerský předseda, tak podle toho ta rodina vypadá. Toho se ta rodina bála jak čert kříže, že by někdo v té obci mohl říct, že z toho mají nějaký ofiderní zisk nebo nějakou drobnou výhodu nebo cokoliv dalšího. To, a nutno říct, že Švehlovi tohle to úplně přehánil, což jako ty lidi v té obci, pokud jsem si mám třeba ještě v 90. letech, vždycky říkali. Takže za ty války, abych se vrátil, agrárníci hráli vlastně tu taktiku dvou těch želízek, poslali nakonec ven Dyricha, který sehrál tu známou záležitost. Myslím, že se mu potom dost křivdilo v dalších letech, že ta anabáze jeho byla také ujímána svéráze. Nicméně byl to jediný poslanec, který jako ty výzvy vyslyšel a odjel do toho zahraničí. Ostatní zůstali doma a byli pak těmi vítězi v roce 1908. Zatímco on se v roce 1919 vrátil, tak se vrátil jako ten poražený vítěz a v podstatě Karel Horký a další potom se ho snažili nějakým způsobem rehabilitovat a hájit. Což o tom mimochodem napsal kolega Filipek, je svou knížku o Karlu Horkém. Takže k tomu československé akce oni se připojili až, řekněme, většinou v létě 1917, ale potom se pohybovali poměrně jistě a už rázně na tom poli. Tady to je ještě ukázka, že oni měli vlastní tiskárně a nakladatelství. To nakladatelství byla později známá novina a tohle je ukázka Oldřicha Suchého, kdy se nechal vytisknout promoční oznámení. On měl promoci mimochodem v říjnu 1918. Takže si to nechal v rolnické tiskárně, stálo to tedy 32 korun, jak vidíte. Tady to je Oldřich Suchý, tady v uniformě stejnokroj selské jízdy. No. Tohle to už je, bychom pustili to Rakousko, 1918. Líči samozřejmě nebudu, jenom upozorním na to, že v podstatě režisérem toho je ten Antonín Švehla. Tehdy si spousta lidí už všimla v té politice, publicistě a tak dále. Zjednodušeně řečeno, on už byl známou figurou, ale co je to za pána, který v tom zákulisí všechno vlastně řídí a organizuje. Ale sám nejde na tu tribunu a sám nemluví nebo něco takového. Myslím, že to dotáhl k dokonalosti. To svým způsobem. Jako dneska by s tím neuspěl. Dneska politik, který se neukazuje, by byl asi nový politik, ale Švehla tohleto měl výtečně. Je tam i ten druhý agrárník, Vavroš Robár, který je tam všem, všichni víme tu skoru těch okolností, je přijel na tu svatbu, nikoliv dělat státní převrat, ale protože to byl Slovák, tak se to samozřejmě vnímalo a Josef Scheiner na té fotografii není, když by tam za normálních okolností, kdyby se domlouvali pánové ještě den předtím, starosta Sokola, kdo tam bude, tak by tam samozřejmě figuroval. U Šrobára je jiná věc, kterou já trošičku předejdu, která je sporná, a to je to jeho působení prostě po únoru 1948,
kdy zůstane v té vládě, samozřejmě na naprosto absurdní situaci, kdy ho Beneš, kdy je Šrobárovi už přes 80 let, a Beneš ho asi žádá ještě, aby tam zůstal, aby bránil tomu tlaku komunistů a těch největších jako věcí, které můžou nastat. Úplně mimo, jak ten Beneš, tak vlastně ten Šrobár. A ten Šrobár u toho asistuje až do roku 1950, takže je podepsán bohužel pod řadou věcí, o kterých se nerado někdy mluvilo, taky v souvislosti s tím, že většinou se vzpomínala ta první republika. Pokud bychom tam hledali nějakou polehčující záležitost, tak snad v tom smyslu, že dokud byl naživu a pokud byl v té vládě, tak chránil ten okruh spolupracovníků a určitý okruh lidí, kteří byli kolem mě. V okamžiku, kdy zemřel, tak všichni tyhle lidi byli pozatýkáni a skončili vlastně tak, jako už předtím mnozí jiní. Takže on hájil vlastně tenhle ten okruh. Ale jinak je to samozřejmě neudržitelná situace pro Babiše. Já se otočím, jo, abyste mě slyšeli, budu mluvit hodně na hlas. On měl Vavro Šrobár v roce 1918 aureolu mučedníka, protože byl zavřený za to, že jako lékař neschopňoval slovenský brance. A byl v maďarském vězení prakticky až do roku 1918. Přesně tak, on vlastně dostal to v tom říjnu toho 80. že dostal propustku vlastně z toho domácího vězení v danou chvíli, že může na tu svatbu do té Prahy je, jinak by se tam v podstatě neobjevil. On patřil těm uvědomělým Slovákům v danou chvíli, kterých tam také nebylo mnoho, a představoval tam, řekněme, určitou naději ze slovenské politiky, taky ta Praha se na ní hnedka se toho chytla bezprostředně po vzniku republiky a snažila se přesně jí právě nějakým způsobem ty Slováky tu více, tu méně úspěšně nějakým způsobem působit. Takže on tam měl pořád určité postavení, ale on ho ztratil už v průběhu 20. let. On, což nesl také, musím říct, poměrně bych řekl těžce. On tam soupeřil s Milanem Hodžou na tom Slovensku, kdo bude vlastně tím hlavním tahounem a tou hlavním postavou. A ten Hodža byl prostě schopnější v mnoha ohledech, takže ho zjevně porazil. Mimochodem Šrobár zase přispěl k jeho pádu různými způsoby, také vydatně. To znamená, i ty vztahy uvnitř té strany nebyly vždycky zrovna idylický, ale na druhou stranu se jim to dařilo držet pohromadě. Když se podíváte, kolik jakoby těch odluk těch agrárníků bylo, tak jich není mnoho. No, ve srovnání s jinými, tak pořád ta postava toho Švehly a toho hlavního proudu je silná. Tam je ten prášek, který zase to vyskočí na povrch. Prášková aféra, zajímavá věc, dneska z toho zůstalo akorát to, že mu Masaryk nepodal ruku a tím pádem on musel odstoupit, protože byl zapojený do korupce, slušně řečeno. Ta lihová aféra. Jistě ano, ale tady taky možná, chtělo by to, nedávno někdo psal mail, jestli bych o tom nechtěl něco napsat. Já jsem se z toho vymluvil, že nechtěl, protože si myslím, že bych musel procházet veškerý tomu prameny, což by snad nebyl takový problém, ale je to prostě na delší časový horizont znovu projít. Prášek udělal jednu věc, on řekne 28. října 1923, kritizuje českou politiku a řekne Masarykovi, že česká politika jde doprava. Což se na Hradě vůbec nelíbilo, protože jako představa Hradu byla jiná. No a v lednu 24 už mu ten Masaryk nepodá tu ruku. A souvisí to s tím, že ta lihová aféra, tam skutečně bylo určitě korupční prostředí jako v řadě jiných věcí, ale oni tam měli tajný fond, který měl asi kolem 30 milionů. S tímž ten Prášek mohl disponovat nějakým způsobem a on to patrně nějaké prostředky prostě použil. Ne pro své obohacení, ale prostě něco, co nebylo v pořádku s danou chvíli, s tím dobou, s tou dobou představu. Mimochodem byli v tom i sociální demokraté, bylo to zase širší, jo? Bylo to v podstatě takový problém té prvorepublikové politiky. Ale ty agrárníci, protože on už byl na danou chvíli předsedou Senátu, Prášek, tam byl vlastně odsunut z toho důvodu, že on byl bezprostředně, on byl bezprostředně po vzniku republiky ministrem zemědělství. A on neměl rád socialisty a odmítal být s těmi socialisty v podstatě ve vládě.
když byla rudozelená koalice, tak to bylo pro Karla Práška nepřijatelné. Prostě trvá to dlouho, měli bychom vládu k nej občanský strany, jsou tady jiný občanský strany, s nimi bychom se měli spojit. Podívejte na toho Kramáře a tak dále. Takže z tohoto ohledu on byl přesunut, protože zase byla to významná figura, tak se stal předsedou Senátu, což byla reprezentativní funkce bez nějaké pravomoci. Leč zároveň to ovšem využil i ten Antonín Švehla, aby se ho zbavil v danou chvíli jako protivníka uvnitř té strany, s nimi měl dlouholetý spory. Takže vlastně se připojil k tomu Masarykovi a de facto následně byl Karel Prášek z té agrární strany vyloučen. Já nevím, čemu to přirovnat, jako kdyby Václav Havel s Václavem Klausem se domluvili, že Václav Klaus vyloučí ze strany třeba Ivana Kočárníka. Těžko představitelná situace, ale takhle vlastně obdobně to bylo na začátku těch 20. let. Identifikuj nám je, já poznám Švehlou prostě Švehla Masaryka, Masaryka a ty Sokoly ale nepoznám. Ty Sokoly taky nepoznám, je to při jednom sokolských sletů, tuším, že. Jinak samozřejmě Švehla také mládí cvičíval v hostivaři v Sokole, dělal také řecko-římský zápas, tím byl v hostivaři pověstný, ano, jako než ještě se stal jako takto významným politikem. Mimochodem, to je zase jedna věc, která je také zvláštní a také zvláštná. Když jsem teda řekl, že Karel Kramář schudl v české politice, tak Antonín Švehla zase uměl to, co v české politice dneska už neumí vůbec nikdo, to znamená odmítat funkce, které se vám naskytnou. Já neznám nikoho v české politice, kdo, když mohl být poslancem na Říšské radě, tak řekl ne. Já do Vídně nebudu jezdit, já budu radši v Praze. A udělal, bylo to z toho důvodu, když Janíčana nebyla buchvíjaká, že věděl, že v té Vídni by byl jeden z mnoha. Zatímco v té Praze to může ovládnout, postupně ty nitky a hned tahat a tady budou v Praze budou rozhodovat. To se mu zúročí po vzniku Československé republiky, jo? Do té doby, ale umí říct ne. V roce 1919, když Kramář prohrál volby, obecní, jsou tam sociální demokraté, když Masaryk hledá premiéra, tak řekneš Švehlovi, chcete být premiér? A on mu řekne ne. Ať je to nějaký sociální demokrat, protože sociální demokraté vyhráli. Kdyby řekl Masarykovi, já chci být premiér, nikdo mi nic asi neřekl, že on už v té politice v tom dachu si rozhodl, a je premiér. No a já to dotáhnu. Rok 27, prezidentská volba. Tomu Švehlovi stačí říct, a byl by tam se souhlasem Masaryka, chci být prezident a máme v roce 27 prezidenta toho Švehlu. V té konstelaci aktuální, která tam byla politicky, no, Švehla měl drsný slovník, takže když mu řekli teda, že by měl být, tak vlastně já to nebudu ani o tu slovník, to snad jako je měl. Řekl, že stručně řečeno, nikdo mi neřekl, že Masaryk zemřel. Když v danou chvíli není se o čem bavit, bude. To znamená, a dojde tam ty známé věci, že ten Masaryk odjede z té republiky několik týdnů na té cestě zahraniční, vrátí se v okamžiku, kdy je ta volba domluvená, den předtím, jede do Lán, přijede tam Švehla a řekne, všechno zařízeno. A druhý den je prezidentská volba. Zase řeknu tu představu, nedokážu si představit, že by Václav Klaus, kdyby mohl být prezidentem, zařídil prezidentskou volbu Václava Havla. A myslím, že moc nenadsazují. Takže tohleto partnerství v tomhle ohledu bylo, bych řekl, vzácné. A taky si dokážu tvrdit, že více ovlivňoval, když oba volní, Švehla toho Masaryka v těch jednáních mezi nimi. Jo? Že není to tak, my pořád Masaryk, Beneš, Karel Čapek, já nevím, všechno. Proč ne? No. Ale ten Švehla v tomto ohledu z hlediska vnitřní politiky, teď jako to není všechno nic, je ten, který vlastně mu leco se rozmluví, leco řekne, že to bude prostě jinak, a vyargumentuje a je to tak pořád. Mimochodem, Masaryk jezdil do Hostivaře na koni, sám, v těch 20. letech,
kůň se jmenoval Hektor. To je švým od kluků, tehdejší kluků z Hostivaře, který Masaryk nezajímal, ale Hektora. To byl krásný kůň, tak vždycky jako už ho vyhlíželi. A když on jako přijel do Hostivaře, tak mu klukům Hektora předal, že tak oni se o ně starali. A on šel většinou do statku a o něčem tam jak si rokovali. A taky se vlastně nikdy nestalo, že by vlastně, a oni se v lecčem neschodli, musím říct. Jako, jo, to nebylo, že by jeden přizvukoval druhýmu. Spíš bych řekl, že často naopak. Ale to, co mezi sebou jak si domluvili, nebo to, co se zdálo, že teda v dávou chvíli pro ten stát, když si domluvili příhodnější, tak také dodržel. Neexistuje, že by jeden šel proti druhému třeba potom v tisku nebo nějakým způsobem to pouštěl ven nebo něco takového, což se tehdy taky běžně dělalo. To nebylo nic jiného. Takže v tomhle ohledu tam vlastně bylo za tohle, to je v Československém zemědělském muzeu, takhle vypadala legitimace, kterou jsme tedy dodal. Jaroslave, já to trochu odlehčím. Ano. Ten Štouba, který se staral o toho Hektora, když se ho ptali, jaký je Masaryk rajťák, tak říkal, jo, jezdit on umí, ale nevyhoví koni. Jako, nevyhoví koni. A existuje krásná fotografie z roku 1928. Masaryk a tehdejší minister národní obrany udržal. Jeli na koních do Bel na letecký den, jo. A oba dva sedějí na koních, jo, ty koně mají krásný. Ale když to viděla moje přítelkyně, která letovala, tak ona poznala Masaryka a říkala, a kdo je ten druhý, to je rajťák, ten má lepší poses než ten Masaryk. No, Masaryk se na tom koni uměl výborně držet. Držet, jo, on má opravdu, ale jezdec nebyl bůh ví, jaký to změnil. No, on taky začal jezdit na poměrně po 60 letech nebo nějak takhle pozdním věku, jo, se třeba říct. Zatímco ten udržel jezdil od mládí. Bradáč a tak dále. Víš, to byl dragonský důstojník. Tak, tak. A navíc jako tady u těch agrárníků, já vím, že v těch rodinách se trénovalo, on to je, tehdy byla nějaká slavnost, tak oni museli přebírat, byli tam ty koně nastoupeni, že? A on tam někdo, já nevím, kdo spadnul z toho koně. Jo. Pro ty rodiny to byla největší možná ostuda, jaká mohla být na tou chvíli, jestli někdy něco zpronevěřil a on sám spadl z koně na dvoře. Takže to jako bylo těžko pochopitelný. No, když jel jsem na ten duch Machar na přehlídce vojska na Repichu, spadnul z koně, že jo, se tím znemožnil jako ministr národní obrany, básník. To je jako už dneska těžko, jako by asi pochopení, ale patřilo té době. Tohle to je vláda teda z roku 1926, tedy Masaryk se švehl, tam sedí ten pán s tím knírkem, je Franz Spina, který vedl tedy německé agrárníky, což vlastně bylo poprvé, kdy ti čeští Němci šli do vlády v tom roce 1926. Masaryk by si tehdy přál, aby to byli němečtí sociální demokraté, leč nestalo se tak, protože ty společné hospodářské zájmy v danou chvíli spojili ty agrárníky s české a německé. Mimochodem domlouval to i Milan Hoďa tehdy, který byl v tom velmi aktivní, protože Švehla zase byl po určitou chvíli nemocen, což byl vždycky jeho určitý handicap. No, je tam jenom Hoďaj úplně vlevo. Já oblibou říkám, že Hoďu poznáme na každé fotografii, protože nejsebevědomější muž, když se podíváte na nějakou fotku, je Milan Hoďa. Jiný sebevědomější politik tam není. A on tím mimochodem teda provokoval, jo, v Praze a v pražských jako kruzích. Protože z toho Maďarska byl zvyklý jako se prezentovat, a zatímco to se u nás moc nenosilo. Jo? A on prostě tohle tomu tady, taky mu to spočítali. Ovšem nejvíc mě pobavila jedna slovenská historička, která líčila nějakým dokumentu, který natočili Slováci, tak ho tam líčili taky v krásných barvách, musím říct. Jo? Ale když hovořili o spořádaném rodinném životě, tak to mě docela pobavilo. Jako, ale to už jsou potom ty obrazy, které se potom prodávají až v pozdějších letech. Takže tohle vlastně potom máme nejstabilnější vládu první republiky, která je stabilní díky tomu, prosím vás, že tam není vlastně ta levice. A že ta levice je státotvorná a je opozicí té vládě.
Ne, že v podstatě nemáme v opozici nikoho, kdo by byl státotvorný, což je slabina té první republiky. To znamená, že ta vláda občanské koalice je nejstabilnější vláda, je zásluha i té levice, byť není v danou chvíli v té vládě. Já se omlouvám, než se posuneš na ty časové osy, tak naopak, je to perfektní, ale jenom bych se chtěl k tomu práškovi vrátit, jestli nějakým způsobem byl, teda, jestli se dostal třeba před soud, nebo jestli nějak oficiálně bylo zjištěno, co proved, tak to je jeden dotaz. A druhý, že si přeskočil pozemkovou reformu vlastně a postoj agrárníků k tomu, tak jestli bys mohl skutečně k tomu. A ještě mám třetí poznámku, jestli by nešlo nějak vypnout ty prezentace, já bych tam když tak doběhnul. Tak bychom se o tom bavili, jestli to právě. Prášek se vyšetřoval, to byla klasická vyšetřovací komise, který za první republiky bývávaly, nebylo to nic, nebylo, většinou nic nevyšetřej. V danou chvíli se to šlo to taky dostracena, ale jak už jsem říkal, bylo tam řečeno, že fond existoval, byl tajný a mocně použil nějaké prostředky, ale ne, že by se obohatil. Tohle to byl ten závěr. Práška se to dotkl, protože on pořád tvrdil, že on s tím neměl nic dočinění a že nedělal nic, co by se dobrým mravům, řekněme, jako příčilo. To znamená, agrárníci ho vyloučili z té agrární strany. On se domníval v jednou chvíli, že zopakuje to, co udělal za Rakouska. To znamená, když v roce 1911 stranu opustil, on znovu kandidoval ve volbách, uspěl a zároveň kolem sebe vybudoval takovou menší stranu z jiných agrárníků, které v podstatě odtrhl. A já jsem to zkrátil, tam jsem říkal, že v roce 1913 tam došlo k tomu spíru, zase šel s Práškem a že se zase vrátili. A ten Prášek se domníval, že předvede teď to samý. Jenže ty poměry už byly úplně jiný a on těch volbách v roce 1925 úplně propadl. A ono to pro něj mělo ten dopad, že vlastně ty lihovary a tak dále, tak oni mu to potom, ten stát mu to sebral v podstatě, když to přežil. V rámci, že se to musí rozdělit, ty velkostatky a tak dále, co měl. Takže ono to přišel a hospodařil ke konci života v Košiticích na Pelřimovsku, kde taky v roce 1932 zemřel. V podstatě rok předtím Švehl, ten měl v podstatě ty dlouholetý spory, a už byl mimo tu politiku, bylo jasné, že už se tam nemůže nikdy vrátit, že ten návrat není ani ze zdravotních, ani z politických důvodů prostě možný. Jo. Takže nevyšetřilo se to nějakým způsobem, nebylo jasně řečeno, ale s tím tajným fondem on tam nějakým způsobem prostě disponoval. Pokud je, mimochodem dneska tam je, když máme rozpolečeno, tak JZD, který z toho potom dlouhá léta celkem úspěšně v těch Košiticích žilo a hospodařilo celkem dobře i ještě před listopadem, i teď po listopadu mezi jich možností, že se to úplně jako nezmizlo na těch jeho vlastně pozemcích. Ta pozemková reforma agrárníkům samozřejmě pomohla, že jo, tak jako to bylo na dlouho. Dokázali toho využít taky nějakým způsobem, oni od začátku si ty posty a ty si obsadili tak, aby už se ty zákony vytvářely, aby to vyhovovalo jim v danou chvíli. Ale oni porazili tu sociální demokracii v té základní koncepci. Ty sociální demokraty to tehdy chtěli dávat družstvu nějakým způsobem. No, že vytvoříme nějaká družstva a ty dostanou tu půdu. A agrárníci říkali, ne, žádná družstva, ať to dostávají ty soukromníci v danou chvíli, v duchu tradice, ať si tam každý hospodaří po svém. A ty lidi na tohle v danou chvíli prostě slyšeli, chtěli hospodařit po svém, chtěli dostat těch pár hektarů. Bylo to politické rozhodnutí, jo. Ekonomice to nepomohlo, bys Josef Pekař a tak dále, to by bylo asi na dlouho. Ale jim to získalo, anebo ještě podpořilo ten venkov, jedna rodina, ta domovina, to najednou mělo 100 000 členů, protože to se rozdělovalo a tak dále, oni tu půdu dostali a chápali to v podstatě, že to dostávají do té agrární strany, která jim to dává, ne, že jim to dává ta Československá republika, a to byla ta síla té agrární strany, nemuseli jste ty agrárníky na venkově mít v oblibě vůbec, ale oni vám pomohli tím, že tam ty byly různé družstva a tak dále, různé výhody, které vám zajišťovaly, že jste na to mohli dobře hospodařit. Než přišla ta hospodářská krize, která na ně samozřejmě tvrdě taky dolehla, ale hospodařili díky tomu systému, který to by bylo opravdu na dlouho, tak jim to umožňovalo dobře, v celku dobře hospodařit. Samozřejmě otázka zbytkových statků a tak dále, to je zajímavé, že s tím zase
nejenom ty agrárníci, ale ten stát obratně jako zacházel. Jo? Já mám pocit, že nějaký komunista dostal zbytkový statek, jo? Už se to v danou chvíli jako dokonce hodilo. Jo? Takže v podstatě tu pozici těch agrárníků to výrazně, a vlastně táhlo se to celou první republiku, v roce 35 to končí, když už jako ten hlad a ten zájem o té půdě není. A on co byla ta třetí věc? Já jsem skoro ty... Jinak tě teda vrátím zpátky v časové... Jo, jo. Začátek 30. Pojďme. Takže ta váma z tohoto... Počkej, než tu fotku schováš. Víte, co je pozoruhodný? Tam je jeden minister takhle vlevo. A to není nikdo jiný než Josef Tiso. Tam je to dáno tím, že vlastně tedy Slovenská lidová strana vstoupila do té vlády, což byl taky v danou chvíli úspěch, ale pak ohledně té známé Tukovy aféry a těch záležitostí, které s tím souvisely, tak vlastně se vystoupili. Tady je třeba říci, že děkuji za to připomínku, ty agrárníci se rozdělovali v podstatě úmyslně na stoupence hradu a ty, kteří byli spíš proti tomu hradu, měli různý výhrady. To znamená, ten Bradáč, Malý Petr, Udržal, byli stoupenci hradu, taky proto jsou ty ministerští předsedové, jo, v danou chvíli. Jo, tam mohly být klidně jiný, ještě jiný osoby a řekněme, byli takový pro to hledání nějakého toho kompromisu s těmi socialisty a nějakým způsobem s nimi vycházet a společně vládnout. Zatímco ti, kteří měli hradu výhrady, tam to byla samozřejmě potíž jiná. Tohle to je fotka z roku 1927. Zvláštní je v tom, že se pánové smějí. Jo? Jednak Beneš se moc nesmál, Švehla se taky moc nesmál, a že se směje Beneš se Švehlou na jedné fotografii, je svým způsobem úspěch. Jako, jo? Kdybyste to chtěli nafotit někdy v průběhu té první republiky, tak by se vám to těžko dařilo, jo? Protože oni zase spolu nevycházeli tak dobře. A upřímně řečeno, tohleto ty agrárníci, ten Beran další ve 30. letech jenom zdědili. Jo? To není to, co by vytvořili proti tomu Benešovi až oni ve 30. letech, ale to, co už je tady od začátku těch 20. let. A já mám blíž k agrárníkům, přiznávám, myslím, že jako tady šlo primárně, mimo jiné tedy o to, oni Beneše neznali. Jo, před první světovou válkou moc neznali. On se jim potom vrátí jako ministr zahraničních věcí. Oni jsou ochotní uznat teda, že to je jeho pole, ať dělám zahraniční politiku, ale ať se nám nemotá do vnitřní politiky. To je náš rajon. A Beneš tohleto podle mého soudu nerespektuje tolik. Takže začíná různými svými cestami. Do toho stupa stane se tím úřednickým premiérem v danou chvíli a hledá nějakou stranu, kde by taky mohl zakotvit. Mimochodem mohl skončit v agrární straně. Neskončil z toho důvodu, že to bylo pokud vím tak, že když to řekl Švehlovi, jestli by mohl teda k agrárníku, tak Švehla mu řekl něco v tom slovu, no jistě, pane ministře, byla by to pro nás velká čest. Pak přišel, že jo, na předsednictvo schůze a řekl, Bereš nám se stoupit, ne, abyste mi ho někdo přijal. Takže on skončil nakonec u národních socialistů, jo? Ale byla tam vzhledem té pozici, kterou oni měli, v tom tak jako alternativa tam, že by mohl, mimochodem ten Milan Hoďa, prosím vás, taky neměl ani zahradu. Jo? Takže taky to nebyl žádný velký úspěch. Franz Spina, to byl profesor slavistiky, jo? To nebyl žádný sedlák. Takže z tohoto pohledu by to jasně nebylo tak nic neobjítky. Já myslím, že agrárníkům taky vadilo, že Beneš byl vlastně nástupce Masaryka, už od roku 1920, když v ústavě máte tu volitelnost upravenou kvůli jeho věku. Mimochodem to tam i ten Švehla taky protlačí, jo? Aby těch 35 let bylo tím, kdy můžete být tím prezidentem, což je ten rozpor, že senátorem můžete být ve 40, ale prezidentem za první republiku už 35. Ale v té době, kdy tohle toho se děje, to znamená rok 1919, začátek roku 1920, ústava je z února 1920, jak si ta situace není taková, že by Masaryk to chce, oni proti tomu za chvíli nenamítají, ale jak už jsem říkal, v roce 24-25 už ten Masaryk jako říká tomu Švehlovi, tak budete prezidentem, vy trochu se francouzsky naučíte,
a Beneš se počká, on je ještě mladý. A tohle to ten Beneš už nese jako těžce, když to nedával tolik jakoby najevo. Tak tady vidíte na koni Bohuměra Bradáče, což teda, kdyby tady byla paní Žilková, tak to je její tatínek, to je ten druhý jezdec, je to tady na Václavském náměstí. Tady vlastně za Masarykem vidíte všechny premiéry, to znamená Jan Malý Petr, František Udržal a Antonín Švehla. To zase taková paradoxní situace, já mluvím příliš dlouho, už musím k tomu pádu. Omlouvám se, v roce 29, když si vezmete, nebo už 28, ten Švehla je dlouhý měsíce mimo hlavní politiku, protože je nemocný. A to trvá přes rok, kdy ta země v podstatě nemá premiéra. Zastupuje ho Monsignor Šrámek. Což z nalibosti to nesou jak agrárníci, tak Hrad. To jsou ty známé scény, že jo, kdy ho nechá Masaryk čekat, když přijede do Dolan a tak dále. Ale, jako, a to je v tom je vidět, to postaví vlastně, oni se mu bojí do jisté míry říct, tedy, že by už by měl aplikovat, že už jako nastal ten čas a že když se uzdraví, že se zase vrátí. No, na ta nemoc byla taková záhadná. Taková, no, lehlá záhadná. Taky o depresi, jo. Mimochodem tohleto, i ten Masaryk, jako jo, to hraje přes paní Švehlovou, jestli by teda neskusila vysondovat, jak na tom manžel je, jestli by s tím nesouhlasil. Pošle tam Karla Čapka. Teď to Karel Čapka špatně odhadne, on mu vynadá. Jo, protože zase z těch dřívějších diskusí. Jako z tohletoho pohledu upřímně řečeno, dělal tak, on to dělal i Peroutka a další, jo, ale bylo to nevděčná role, jo, jakoby mezi nimi, protože jako tam, když tam mimochodem toho Karla Čapka, kdyby se zase se nedostanu nikam, toho Karla Čapka, Čapka to začátku nezajímalo, ještě na začátku 20. Mě zajímá umění, literatura, tyhle věci, já mám jít za nějakým politikem, ještě za nějakým sedlákem, jo. Navíc se vědělo, že on nemá žádný školy. Jo, ten Švehla. Což ten Masaryk ovšem kvitoval s povděkem, říkal, není zkažený školama. S ním je výborná diskuze, jo, protože on, jemu to myslí, on uvažuje, to jsou to dobré věci. Podívejte se, přivedete mi tady ty, co studovali ve Vídni, co já se od nich dozvěděl. To, co už dávno vím. Jo, zatímco tady, jako tohle to vlastně nebylo, takže Masaryk říkal, že není zkažený, jo. A ten Čapek to najednou začal jakoby bystřit, on ten distanc šel ještě tak dále, že třeba jednou se, no, o čem se to bavili, o nějaký ruský literatuře a Švehla to neměl načtený. Jo. Takže se k té debatě nemohl moc jako přidat. A bylo mu to hloupý, tak si to dočet. Jako vždycky, on se takhle vzdělával, jo, průběžně. Ale zrovna tam byl někdo u něj v kanceláři, a kde říká, on tam má Čechova výstavy. A tím se to trošku jakoby provalilo, jo? Takže potom se na něj dívali trošku jako ještě trošku s jak určitým despektem, než teda zjistil i ten Čapek, že to může být zajímavý a vlastně tam se to otočilo v tom smyslu, že z začátku mluvil ten Čapek s tím Masarykem a ten Švehla poslouchal a ke konci vlastně toho života už mluvil ten Švehla a ten Čapek poslouchal. No, když byl projekt, že s ním udělá hovory, jako no, pan Dan k hovoru s TG. Přesně, tak jsou hovory s TG, měl být hovory s Antonínem Švehlou, je to jen takový maličký torzo, kdy oni spolu chodili u karlovarského letiště, kde on byl na zotavenou. Takže to bylo několik zkůzek a vlastně tam chodil po těch lesních pěšinách, jestli to tam někdy znáte, a vlastně ten on mu vykládal v podstatě, jakým způsobem se má, jako na věci nahlíží, jak by se to mělo dělat a tak dále. A je to velice jakoby svérázný způsob a něco málo z toho ten Čapek, jak si Čapek zachytil. Takže mimochodem, pak to teda po něm převezme udržel, přijde ta hospodářská krize, nese z nelibostí, taky se léčí v Karlových Varech, kdy tam zase jezdí tentokrát za Udržalem a převezme to Jan Malý Petr. Jo? Takže kdyby tady byli vnuci, tak vlastně jejich dědeček přivídal vlastně premiérství v jednom z nejhorších období vlastně novodobých českých dějin, protože žádný premiér po listopadu 89 neměl tak těžkou startovací pozici, jako byl třeba ten Jan Malý Petr. Mimochodem, to byl velice dobrý, bych řekl, takový spolehlivý úředník, jo? Kdy on si vypomáhal na tiskovkách, že citoval čísla,
připravený prostě velice pečlivě jako v danou chvíli, ale nebyl to nějaký muž velkých koncepcí nebo něco takového. On byl ve středu, on nepatřil ani k tomu prohradnímu, ani protihradnímu křídlu. No, a to má už pravdu, ale spíš šel k tomu prohradnímu, jo, v danou chvíli. Ono nic jiného nezbývalo, jo. V danou chvíli, a to je taky ta síla, a tím já už musím to skončit, že ten Masaryk vlastně věděl, že Švehlu ovlivňovat nemůžu. Prostě jako premiér, jako já mu můžu říkat, jako jestli to vezme, nevezme, uvidíme. Zatímco Udržalovi začal postupně v podstatě říkat, co má dělat. Jo, a ten Udržal prostě do jisté míry z té bezradnosti a tak dále, jako na to přistoupil. A ten malý Petr je spíš k tomu Udržalovi postupně. Tak, tohle to je, vidíte tady, třeba Dolán Udržala na audienci v červnu 32. Tady už se mu snaží naznačit, že by měl skončit svý premiérství. Tady je vlastně Švehla s Benešem. No a tady vlastně vidíme jednak Josefa Vraného vpravo a jednak Josefa Chovalkovského. Spolu s Josef Vraný byl tedy šéfredaktor Venkova, byl to senátor za první republiky, velice vlivný, uměl výborně psát, nutno říct. A když agrárníci potřebovali, a ono to bylo každou chvíli upřímně řečeno, tak on vystartoval na Beneše. Jo, jako za jejich skorohu agrární strany proti Benešovi. A nebo prostě naproti němu vystartoval, když on se rozmyslel, jako že prostě se mu něco nelíbilo, tak šel proti tomu Benešovi. A tam bylo několik pokusů v průběhu první republiky nějakým způsobem ty věci urovnat nebo usmířit, jo. Snažil se o to Švehla, snažil se o to Masaryk, ale nikdy to nedopadlo. A Vraný po smrti tedy Švehly v prosinci 1933 ještě vlastně ta jeho pozice ještě zesílila. V danou chvíli on se domníval, že už tam není autorita, která by ho mohla nějakým způsobem umravňovat a začal se opravdu často psát po svém, jo, bez ohledu na to předsednictvo té agrární strany. Což nikdy to vyhovovalo, nikdy to nevyhovovalo, podle toho, jak s ty události se vyvíjely. A zase jednotno se uvědomil, že on měl velký zásluhy z první světové války, na chvíli Josef Vraný, náklad večera vzrostl, on byl pro československou věc, české srdce a řada těch věcí. To ohromně působilo ještě za první republiky, dneska už je to zapomenutý. A také samozřejmě odmítal to, že by když došlo na to nástupnictví Beneše, že by měl být ten Beneš prezidentem. Jo, to pro ně bylo velmi nepřijatelné. A je to vlastně on, kdo tu akci proti Benešovi v agrární straně dá do pohybu, řekněme, akci obranou. Jo, v tom smyslu, že to se málo zdůrazňuje. Edvard Beneš si řekne na podzim 1935, že teď je ta správný okamžik, že bych mohl být tím prezidentem. Ono už se to nedá prodlužovat věčně. Zdravotní stav Masaryka je špatný a u agrárníků už asi mít lepší postavení nebudu. A slíbí mu to ten Milan Hodža, že mu to v té agrární straně zařídí, protože on se uzdraví politicky v danou chvíli, a že slovenští agrárníci, jejich hlasy a přemluví ty hradní české agrárníky a že bude mít ten většinu. To se ukáže jako lichá samozřejmě představa, já to tady většit nebudu. Jenom bych chtěl poukázat zase na jednu věc. Politická kultura u nás nebyla nikdy vysoká. Jo? Dneska není, nebyla za Rakouska, nebyla ani za první republiky. Jo? V okamžiku, kdy v podstatě prezidentská volba, veřejnost se něco dozví jako až 14. prosince. Jo? To znamená, 4 dny před tou volbou se dozví, že Masaryk postupuje. A předtím už se v zákulisí v podstatě 6 týdnů vede velice urputný zápas, jo? Kde se to přepočítává nejrůznější záležitosti, nebudeme to líčit. Odkaž na Klimka jenom. Dá se odkázat na Klimka. Taková drobnost, jo, která by vám mohla napovědět třeba v prosinci 1935, že asi Masaryk už bude aplikovat a bude někdo jiný prezidentem. V novinách se vám objeví větička v nějakém článku Národní politiky, za jak dlouho se vytopí Vladislavský sál. A když tuhle tu větičku v demokratických poměrech přehlídnete nebo ji nedoceníte, tak vám vůbec nedocvakne, že se v tom zákulisí hraje o příštího prezidenta.
jestli to umíte v tom číst v danou chvíli, tak se, a proč to tam vlastně píšou, k čemu my budeme potřebovat Vladislavský sám. Takže jsou to takovýhle drobnosti a v okamžiku, kdy najednou se to psát může, ty tři dny, tak když se podíváte do novin, tak to není hezká vizitka. Jo? Tam jedni jdou proti druhým, používají kde co se hodí, ať to má nějakou vypovídací hodnotu, či nemá. A kšefty politický se dělají. Tak. Komunisti, Beneš nerad slyšel, že byl zvolený hlasy komunistů a lidovců slovenských, Luďáků. No. A ve Vodolinsku ještě Luďáci si od toho slibovali, že bude propuštěný Tuka, jo. A komunisti, že se Gottwald a ty, co v roce 34 utekli do Moskvy, že se budou moc vrátit. To byl politický kšeft. Což se v podstatě stalo a v tom smyslu, že oni, samozřejmě Hlinka se zdál, že má v té straně silnou pozici. To znamená, když s ním agrárníci vyjednávali, tak Hlinka řekl, on je parafráza, když řeknu svým lidem, že budou volit toto dřevo, tak budou volit toto dřevo. Jo. Tím špárem ty agrárníci zaujímali, že má tu stranu pod kontrolou v podstatě a může jako rozhodovat de facto z jejich hlad. A on ji neměl. Oni tady zjistili v roce 35, že už to tak jako neplatí, jako to bylo v těch 20. letech, mimo jiné, to by bylo na dlouho. Takže ten Beneš potom vyhraje tím velkým rozdílem, jakým ten Masaryk nikdy nevyhrál, ale v podstatě až těsně večer před tou volbou se rozhodne, že tím prezidentem bude a ještě si to musí pojistit s Esterházym a s dalšími těmi dopisy hnedka 18. prosince ráno, aby náhodou, kdyby se to tam nějakým způsobem zvrtlo. To znamená, pro agrárníky tohle byla od roku 1918 první porážka. Oni šli do nějakého střetu, který oni nevyhráli, nebo neskončilo to aspoň nějakou plichtou, takovou nemastnou, neslanou. Oni to samozřejmě nepřiznali. Jo, sjezd v lednu 1936 tak to líčili samozřejmě jako vítězství, nebo jako, že na to měli určitý podíl a tak dále, ale nikdy to nepřiznali. Tohle to je vlastně smrt Bohumíra Bradáče na podzim 1935, která to odstartovala. A ty změny, tohleto je legitimace Jana Malipetra poslanecká. A tady je vlastně s Hodžou Beneš prezidentem v tom roce 1935. Takže ty vztahy, které předtím už byly komplikované, tak teď už byly spíš chladný do Mnichova. A Beneš asi sliboval, že spíš právě s tím Hodžou by mohl nějakým způsobem vycházet, protože Hodža a slovenští agrárníci ho podporovali od začátku. Vlastně agrárníci neměli poslední švehly v prosinci 1933, v podstatě dva roky ještě před sebou, protože věděli, že nemají žádného vhodného v podstatě nástupce, tak to různě protahovali. A stal se jim ten Rudolf Beran, který byl v danou chvíli pro všechny ty strany přijatelný pro ty proudy. On v tomhle ohledu by se dali jako se dobře o něm mluvit, 30 let práce pro stranu, tím říkám, on si, ty lidi si to odpracovali, jo? Nedostali to z ničeho nic, organizační schopnosti a tak dále. Velice taktně uměli jednat třeba se staršími, jakoby zasloužilými lidmi, mladý, strkal tu škodu popředí a tak dále. Ale do toho samozřejmě stoupil potom do ten vztah. Mimochodem do pracovnic přijel i Beneš, aby ukázal, že jejich vztahy nejsou, tady ten sjezd z roku 36, že jejich vztahy nejsou na vodě. No a do toho potom vstoupí samozřejmě ta sudetenská záležitost, která je problém stručně řečeno při té prezidentské volbě všichni jednali i se sudetoněmeckou stranou, nebo ptali se, jakým způsobem by, za jakých okolností by přicházelo v úvahu. Dělal to i Beneš v danou chvíli. A ten další vývoj je pro agrárníky slušně řečeno, oni jsou vlastenci a demokraté v tom smyslu, že nepřichází v úvahu, aby nějakým způsobem si Němcům ustupovali v nějakých záležitostech, to je to já pán, ty pán, slušně řečeno. A ty věci, že nějakým způsobem s nimi vyjednávali, že tajně jednali,
Pokud já vím, tak to nikdo věrohodně nedoložil a pokud ano, když se podíváte do těch spisů, tak se to dá vyvrátit, jako ty okolnosti a ta jednání. Samotný Beran jedná třeba s Eisenhowerem dvakrát v roce 1938, což je německý velvyslanec, který v Praze. Mimochodem jedná s ním i ten Beneš, který za ním pošle toho Beroutu s tím Čapkem zase, což se taky vždycky přišlo. A ono je to smutný smysl, se prosím vás v tom smyslu, že třeba Rudolf Beran neuměl moc německy. Jo, takže kdyby nakrásně chtěl nějak tajně vyjednávat zákulisí, tak on v podstatě nemohl, jo, protože to byla taková ta němčina, že se domluvíte jenom ty základní vlastní věci, což se ukázalo, když byl zavřený za okupace. Jo, v okamžiku, když za ním povolili synovi návštěvu, tak on si s otcem nemohl moc popovídat, protože museli mluvit německy. A za tyhle ty okolnosti tak jako se vám těžko jako nějakým způsobem vyjednává. To znamená, jednoznačně stáli na československých pozicích. Tady je ten problém v tom smyslu, a to by bylo asi na dlouho, musel bych vysvětlovat, protože teď bych všechno od toho roku 35-30 musel podrobně vysvětlovat, že vlastně agrárníci ztratili to, co měli za toho švehlu. To znamená být taková ta středová strana, která to obratně hraje, nalevo i doprava podle potřeby. A tady je vystrnaděli vlastně ty lidovci z trošku z této pozice od toho 35. roku, což taky se Šrámkovi vyplatí, protože v 45. on tam jediný zůstane v podstatě z těch nesocialistických stran. A oni nedokázali obhájit tuto svoji pozici, to bych viděl jako chybu. Jejich noční můrou bylo za první republiky, že by mohli jít do opozice. Oni když už nevěděli, kam trošičku v roce 1938, když už ty útoky byly proti ním silný, třeba levicový, tak říkali, dobře, tak přeskupíme ministerstva, uvidíme, abyste, který držíme, a my můžeme jít do opozice. Tohle, když řeknou při těch jednáních, tak oni se asi hrůzou budili, že by to mohlo nastat. Protože zase je fakt, že za těch 20 let, když vyměníme ministerstvo národní obrany, ministerstvo zemědělství, tam měli spoustu svých lidí, kteří se dokázali postarat a samozřejmě z toho nějakým způsobem těžili. Jenomže by si to museli prohodit třeba se sociálními demokraty, to bylo úplně těžko pochopitelné. Takže oni jednoznačně hájili to stanovisko československé demokracie. Tohle to už jsou karikatury třeba právě z roku 1938 i Henlein na Beranovi. Jaký oni měli vztah ty československo-sovětských smlouvy? To je ten problém, možná v tom smyslu, že agrárníci byli vždycky odpůrci komunismu. Tam nikdo jako nepřicházelo v úvahu, že by se dělal nějaký kompromis nebo nějaký jednání. Ale to je stejné jako s těmi nacisty. Jo? Ten jednoznačný stanoviska, my jsme odpůrci komunismu a nějaký s tím jakoby koketování, flirtování těch 30. letech, jako to prostě pro ně nebylo. Tu samotnou smlouvu oni ve výsledku podpořili. Jo? Oni hlasovali pro tu československo-sovětskou smlouvu s tím, že je to vázáno na tu Francii a to bylo pro ně jakoby ten hlavní argument. Mimochodem, oni, když se podíváte, tak v tom hlasování proti Benešovi v nějakých zásadních věcech, oni nikdy nehlasovali. Ale byli zásadní odpůrci komunistů. Švehla říkal, že se tam v podstatě, že tam nevládnou žádný dělníci a rolníci, že se tam v podstatě ujmou z vlády pár moci chtívejch lidí, diktatura a že vůbec není se o čem se bavit. A v tomhle to bylo jednoznačné. To je další věc. Komunisté se za první republiky účinním na venkově nikdy nedokázali prosadit. Oni byli i v Moskvě Stalinem peskováni. Mě bylo vyčítáno, proč jako, ale říká, těžko se prosazovat, když oni tam mají ty organizace a hospodářství, to my jako nemáme. Stejně tak i krajní pravice, to znamená čeští fašisté. Oni tam sice dělali humbuk, občas, když byli různí, ale taky se tam neprosadili. Ale ti byli zanedbatelní, ti měli 6 poslanců na rozdíl od těch 10% komunistů. Takže byli to zásadní odpůrci komunismu. Na tom věku je spíš soupeřovci, ne? To byla na Moravě jako vždycky s lidovou stranou, tož byla taková letitá záležitost v českých zemích, nebo v Čechách si myslím, že už jako ta pozice byla silná a dostatečně, tak ty lidovci byli, ano, ty protivníci.
A oni si spíš jako třeba i ty český fašisty svým způsobem, to bylo asi šest poslanců v parlamentu po 35. roce po těch volbách, tak oni je jako drželi trošku jakoby i na úzdě, jo, že měli do jisté míry pod kontrolou. Takže ta lidová strana pro ně byla tím potenciálním protivníkem, ale problém té agrární strany byl ten, že vlastně vy narazíte na určitý strop. Oni narazili už v roce 35-36, jako, že už nemůžou moc vejš. Takže když budou chtít vejš, to znamená, když budeme chtít v těch volbách více než těch 14-15% hlasů, tak se budeme muset víc rozkročit. To znamená, budeme muset do těch měst. A to už vám nejde moc dohromady s tím, co říkali předtím. Protože oni měli v danou chvíli podle mě tenhle ten problém. Jo, ne, že by nějakým způsobem opouštěli československou demokracii nebo tyhle ty řeči, ale tím, že vlastně už narážíte na ten strop. Že vlastně těžko získáte víc spočet lesů, že už to asi o moc víš takový. Tady třeba dopis Josefa Šusty, oni řešili ten Dust Socks, to vypadaly velmi hromady. Tohle to je vlastně na Záporoží, tohle to je Oldřich Suchý, tohle to je Jiří Suchý, kterého jsem omlouval na začátku, jo, to je z 30. let v Malenovicích u Kutné Hory. Tohle to je Brázda, což byl jeden z těch 14 týdenník, jak vidíte. Já to říkám z toho důvodu, že to tam vlastně zůstalo po té válce v tom smyslu, že když agrární stranu ne, ale zemědělskou stranu snad ano, případně, a budou tam brázdisté, to znamená ten okruh redakční kolem tohletoho týdenníku, pokud tedy přežili válku, plus ten Ladislav Karel Farabén, který byl v Londýně. Jo, to by případně přicházelo v důvod. Mimochodem, tady vidíte, on je to rozmazaný. František Kutnar, si třeba představit. František Kutnar píše potom knížku v historickém klubu Generace Brázdy, kde se to snaží opatrně, protože jsme ještě před listopadem 89, jak si vysvětlit, a udělá to tak, že víme vlastně ty články, které tam publikovali a vlastně je řadí za sebou tehdy Otakar Frankenberger. Článek krize. To je, jo, dneska to jméno nikomu nic neřekne, jo, ale já jsem to říkal, když tady byla ta vernisáž, nevím, jestli jsem to říkal u něj, teda bych se neopakoval. To je v danou chvíli, když se posunu malinko dál, jo, do protektorátu, on je sekční šéf na ministerstvu zemědělství, jakmile začne nacistická okupace. On je tam už i předtím, ale zůstává nám dál. A má na starosti zásobování protektorátu, na tom ministerstvu. Velice precizní, přísný, distingovaný pán, který přesně musíte plnit to, co chce. Jo, Němci říkají, takhle by měl vypadat úředník. No, tohle to je v pořádku. No, než teda zjistěj, s příchodem Heidricha, no tenhle ten pán dělá přesný opak toho, než co my po něm chceme. Jo, on nám tady jezdí na vesnicích, jak mají obcházet naše nařízení, který vydává on, a on by se ještě tam jezdí, ještě jim dá avízo, kdy přijde kontrola nějaký vždycky. A x dalších věcí. A ten Heidrich s ním udělá krátký proces. Nechá ho jako mnohý jiný zatknout a popravit. V říjnu 1941. Kdo to byl Otakar Frankenberger dneska jako nikdo? No, on byl schopný vojenské historiky. To ano, ano, tak on byl psavý. On byl jako dost i psal i o dějinách té agrární strany. Mimochodem, jako zas tak dobrý čtení to není, on je to dost takový hutný, jako ten styl není moc, jako, ale velice, jako, jo, a takhle to byli i mnozí jiní, takže ten Frankenberger třeba tu válku nepřežije, protože skončí nějakou paravši. Oldřich Suchý, Zíka a mohl bych pokračovat, takže tahle ta generace vlastně potom měla, pokud určitě, oni z nich udělali spíš takové levicový křídlo agrární strany. Ono to nikdy neodpovídalo. Oni nikdy nešli proti tomu vedení agrární strany, nebyly žádný levicový křídlo, ale v danou chvíli se to takhle dalo interpretovat, nebo interpretovalo potom v 45. roce a pak už to tam zůstalo. Samotný Kutnar se tomu taky nebránil, protože v danou chvíli ani nemohl. Jo? Takže v danou chvíli to pro něj bylo ještě pomyslné těstí. Ale když si přečtete, co píšu, tady vidíte, udržela s Masarykem. A tohle text Mnichovské dohody.
Tak pak já tady... Tím se vlastně dostaneme k té druhé věci. Abych to tedy jenom řekl, ty ambice ty agrární strany byly ve vnitřní politice. No, tu vlastně oni 20 let ovládali a tam byli mistři domácí politiky. Bez zesporu. Zahraniční politice moc nerozuměli. Jo, třeba. Ani je nějak moc nezajímala. Výjimkou je ten Milan Hodža, který ty ambice měl vždycky a byl schopný tu zahraniční politiku dělat. Nicméně, když se podíváte na to prohlášení, já to tady nebudu číst, Jindřich Žilka na tom sjezdu v lednu 36, já to s oblibou citu, on tam jednoznačně a není jedinej, to říká, pro nás není ani marxismus, leninismus, ten komunismus, ani nějaký nacismus, pro nás je jediná cesta, to je demokracie, parlament. Tohle to je stanovisko, které oni drží pořád. A udrží ho až v podstatě do toho Mnichova. Mnichovem to je pro ně rána. Oni jsou tím Mnichovem v podstatě otřeseni, protože to zahraniční politiku nedělali. A teď jako je to pro ně šok, jako pro celou českou společnost. Nesou a oni si udělají, nebo vlastně za první republiky, je tam určitá kontinuita v tom smyslu, že oni si to vedoucí postavení udrží. Jo. Udrží si ho, ale je tady, všimněte si toho paradoxu. Když se hovoří o první republice, tak si ji nikdo nespí za agrární stranou. Ona je to, skoro bych řekl, už jako vymazána, je to ten Masaryk, Beneš, ten Čapek a tohle to. Zatímco, když se hovoří o druhé republice, tak si každý spojí za agrární stranou. A v podstatě tam se nezmění nic, jenom to plynule přejde v podstatě dál. Oni nejsou ti, kteří by chtěli, aby tam vznikly jenom ty dvě strany, které tam vzniknou. V danou chvíli je to konsenzus a domluva všech těch politických stran, protože vědí, že po té situaci, která nastala, asi jiný řešení v danou chvíli není. Nelíbí se to ani těm agrárníkům v danou chvíli. Oni měli mít 6. ledna, 1939, 40 let existence strany, tak je už připravovali, jak to budou slavit zase. Jako, jo. A teď to musí opustit a musí se s těmi lidovci, musí najednou být v jedné partaji. Musí být v jedné partaji s dalšími národními demokraty. Takže je to pro ně obtížné, nechce se jim do toho, ale je to danou chvíli, oni do toho nenutí ty ostatní. Je to, já říkám, je to konsenzus všech těch stran. A jedna věc, kdyby to byla jejich nějaká mocenská ambice, tak tam mohla zůstat jedna jediná strana, kdyby měli to, co se jim předepisuje. A byli by to oni svým způsobem, jako by občanská strana, oni by měli ten. To ovšem není z toho důvodu, že jsou proti tomu ti agrárníci. Ten Beran se domluví s tím Antoniem Hamplem ze sociální demokracie, že hol, teda budeme držet ten anglický model, na rok chvíli umělej u nás, ale budeme spolu spolupracovat a taky spolu spolupracujeme. Já si to jako dost cením na rozdíl asi od jiných, v tom smyslu, že v té těžké situaci, která tady nastala, oni v podstatě jenom podáním ruky, ten Hampl s tím Beranem, uzavřou tuhletu nepsanou dohodu, my budeme strana vládní, vy strana opoziční, my nebudeme tu situaci proti vám v opozici nějakým způsobem zneužít, ale vy nebudete zase zneužívat to postavení opozice a tlačit na nás některých věcí, musíme jít společně proti tomu Berlínu. A oni tohle to dodrží až do 15. března 1939. Jo? A nemusí se u toho fotit, nemusí u toho být kamery, já nevím co všechno, a přesto to dodrží. Já netvrdím, že by to za normálních okolností bylo bůh ví co. Ale v české politice najdete v klidných časech tohle toho, natož potom v tomhle to. V takovýhle krizový situaci. Takže, a oba dva za to zaplatí, jak ten Hampl, tak ten Beran. Na chvíli. No to... Další věc. Já obhajuju vládu druhé republiky, ať už tu Syrového nebo tu Beranovu. A teď, abych byl přesný, za druhé republiky je velký rozdíl mezi Slovenskem a Českým zemí. Na Slovensku je ten mnohem ještě radikálnější a razantnější než u nás, Český zemí. Ale to je naprosté většině, jsou to slušní vzdělaní lidé, odborníci, kteří se snaží opravdu zachraňovat, co se zachránit dá. V danou chvíli z toho nemůžete mít už nějaký velký zisk nebo nějakou ani velké renomé.
protože všichni na vás budou víceméně naštvaní. To znamená, vy až v té vládě budete dělat cokoliv, tak těm lidem, kteří byli uvyknuti první republice, to bude připadat, že už je to moc, že prostě tu hranici prostě překračujete, protože předtím jsme byli navyklí 20, a i za Rakouska, Varska, prostě na něco jiného. Zatímco, což o něm vědět nemůže ta veřejnost, tomu Hitlerovi to bude vždycky málo, protože ono chce úplně něco jiného. A oni v podstatě tohleto jenom brzdí, v podstatě, nebo odolávají tomu tlaku. Jinými slovy, nikdo z nich nechtěl moc do vlády, oni tam museli víceméně přemlouvat se vzájemně. Beran nechtěl být premiér, zdůrazně. Opravdu nechtěl, i když jako se většinou píše, že už se nemohl konečně dočkat, jako až bude mít ten konzervativně realistický monopol. On by dělal raději to, co se naučil u toho Švédy. Ale co, on nebyl formát toho Švédy zase, to byl i demokratický problém. To znamená, v tom zákulisí tahat za ty nítky a vlastně rozhodovat, ale zároveň nemít tu přímou jakoby, zodpovědnost za to dění. Jenže Beran je ten, který přemluví Háchu, aby se stal tím prezidentem, on za ty politiky. Mimochodem sedí u něj asi do 11 den před tou volbou, aby si to nerozmyslel. Pár dní předtím ještě se uvažovalo o tom, že by to měl být Chvalkovský, což byl ten agrárnický ministr zahraničních věcí. Jenže z mnoha důvodů, podle mě byl ten hlavní, že ta veřejnost se domníval, že po Mnichovu dostatečně nehájil ty české zájmy, tak jak se pořád stupňovaly ty tlaky, vezměte si páté pásmo a tak dále, tak neměl dobré postavení u té veřejnosti. Jeho manželka, myslím, byla Holanděnka, což v danou chvíli taky není zrovna výhoda, protože co je české, to je hezké. Takže Chvalkovský ne, takže zůstane tam ten Hácha, ale zároveň Hácha si dá podmínku, dobře, když budu tím prezidentem, tak alespoň předseda té vlády musí být politik, abych já jako mohl s těmi politiky jednat. Protože i do 15. března je tam jeden problém, který mají i ty agrárníci. Ty agrárníci, kteří nejsou v té vládě, a protože se to vláda odborníků, se domnívají, že by tam být měli, protože oni by to dělali dobře a líp. Tak jako se to domnívali jiní politici. Takže ta vláda je spíš odbornická a Beran je jediným vlastně politikem. V podstatě je to třeba půl měsíce. Oni se domnívali samozřejmě, asi nemusím opakovat, že to je, republika bude malá, ale naše a bude to teda delší časový horizont. My se tomu dneska divíme, že přece když byl Mnichov, že musel přijít 15. březen, že je to přece naprosto jasné. To je možná jasné dneska nám, ale tehdy se to tak nebralo. Já bych docela ocenil to, že většinou se berou věci, že se pročtou noviny z té doby a ukazuje se na tom nějaká teze, kterou dotyčný má. Když se podíváte i do levicových novin, tak tam mají lidé obdobné výpady a tak dále proti demokracii, ale nikdo si zatím moc práci jakoby nedal, že by to nějak procházel nebo nějakým způsobem. Zůstává to spíš, řekněme, na té pravici, na těch nešťastných agrárnicích. Řešit museli ledascos, vezměte si jen uprchlická záležitost, uprchlíci z pohraničí, ze Slovenska, z Polska, z Podkarpatské Rusy. Druhá republika se o ně dokázala v mezích možností v danou chvíli postarat a bylo to zimní období a jak iniciativou občanů, řekněme, ze zdola, tak i řekněme těmi kroky té vlády, počínají tedy Beranovou vládu, prezidentem a dalším. Byla by tam celá řada dalších věcí, tady vidíte Berana se Syrovým, tady vidíte uprchlíky, Klumpar, Beran, což je Buštěhrad. Tady jsou vlastně aktéři. Beran, Josef Černý, což byl prvorepublikový ministr vnitra, teď už není, Jindřich Žilka a Halík, Rudolf Halík. Jo, tohle to je vlastně čtveřice, která v danou chvíli v té agrární straně má asi rozhodující, de facto ve straně národní jednoty, teď už poměrně důležitý slovo. Tady je jeden z telegramů, kdy se získal jedna bývalý, tady už je ten Beran. Tohle to je Antonín Hampl, sociální demokrat, o kterém jsem hovořil. A tady je Hácha při prezidentské volbě v roce 1938.
Mimochodem, Beran se mu potom ve dvou dopisech omluví za protektorátu, že kdyby tušil to, co bude následovat, že by ho tehdy nepřemlouval, tohle to je Beranova vláda. Tady úplně levo Jaroslav Krejčí, který pak bude také předsedou vlády za protektorátu, tady třeba generál Eliáš, Vladislav Fajrábent, Chvalkovský, Monsignor Tiso. Tady vidíte Sirového, tady vidíte Kaprase, tady třeba Karol Sidor, jenom na mátku. Tady je na procházce Fajrábent Háchou při těch jednáních v Tatrách, myslím, že. No a tady při leden 1939 zahájení jednání Slovenského sněmu na Komenské univerzitě v Bratislavě, kam přichází Berancovi předseda vlády Karol Sidor a ten příchod. Tohle to už je 15. březen. To už se zastávám dál. Tohle to je fotka, kterou mi pustil teď nedávno Ivo Fajrábent. Takže tady je vlastně jeho tatínek a tady je Beran na nějaké té vycházce asi dobové. To znamená, pokud agrárníci si udrželi to postavení za druhé republiky, bezesporu nesou jaksi největší odpovědnost danou chvíli za tu dobu, ale je to autoritativní demokracie, není to už parlamentní demokracie, ale pořád jako je to spíš záležitost, kdy z mého pohledu zachrání, co se zachránit dá. Není tam moc věc, těžko se říká, co měli dělat jinak, co se dalo dělat jinak a tak dále. Jistě zmocňovací zákon je problém a některé další věci, ale to je věc asi rozpravy. Já už mluvím dlouho a tady už jsem jako chtěl se dostat dál. K té druhé republice chtěl by někdo na to zareagovat něčím? Vím už tam, pane, které ale propagandistické, jenom říkám. Já s vámi souhlasím v tomhle tom, ale už propagandistický problém, že už jsou tam, jako můžou říct, helejte, koukejte, je tam Sidor, Tiso a tyhle ty lidi, vy jste s nima pekli a tohle. Myslím, rozumíte, jako jo. Rozumím, no, ale mimochodem... Asi už se to nedá zneužít propagandisticky, no, a pak už ten nástup... Ze spolu. Vezměte si Hlinkový gardy a Hlinka zemře v srpnu 1938, takže už s tím nemá co dočinění. Takže když jsme u toho zneužití, tak to už se dělo tehdy na to, pak s tím odstupem. Mimochodem, ta vláda taky už zvažovala potom i za protek, že by tam mělo být nějaké ministerstvo propagandy. Jo, že najednou by takový rezort, že by tam měl vůbec existovat. Mimochodem, ten Oldřich Suchý jako byl vytipovaný jako člověk, který by to případně mohl dělat, jako jo, čistě teoreticky. Takže dalo se to nějakým způsobem, ale v danou chvíli to myslím danou tak jako vnímáno ještě nebylo. Ještě, jo. A to se prostě, já už jsem to několikrát říkal, nechci se opakovat, někteří to slyšeli, tohle to se vlastně rozhodne až na konci té války, prostě jako, ono to začne tím prosinci 43. tou Československo-sovětskou smlouvou a jde to vlastně ke konci té války a de facto se to potvrdí potom při těch moskevských jednáních v březnu 1945, tam se přijde s tou interpretací těch válečných let a zase potom nějakým způsobem drží. Takže to není věc, která, v danou chvíli by to asi nikdo za dvě republiky i toho 15. března potom takhle jako neřešil, všichni byli na jedný, pořád na jedné lodi. Mě tam třeba překvapila jedna věc, tam překvapila, já jsem mě nějak nepřekvapila, ale zarazila v tom, že o 15. březnu se tady vždycky mluvilo hodně a psalo, pochopitelně, ale že teda premiér země hodlá spáchat sebevraždu, tak to autorům nestálo ani za zmínku. No, třeba. A teď můžeme se bavit o tom, do jaké míry to byl vážný pokus a do jaké míry to zdrcení tam bylo a tak dále. To mi přišlo zvláštní a řada jiných věcí. Tam ta země samozřejmě už byla naprosto bezradná. Já bych chtěl jenom stručně jako na to zároveň protektorátu, když se podíváte, když přijde národní souručenci, zase všichni jsou v tom, najednou je to v podstatě nejmasovější politická organizace, jakou jsme kdy měli. 90% českých mužů. Přesně tak. A zároveň všichni to chápou jako tu obranou organizaci v danou chvíli, jo. Jednoznačně, a když se podíváte třeba na ty agrárníky, tak je tam vlastně ta druhá, třetí garnitura, protože je jasný, že ta první už tam být nemůže. To by ani
Němci nestrpěli a oni ani sami vědí, že nemůžou pokračovat, že s tímhletím jako už nemůžou nic učinit. Tak tam, ale udělají tam třeba, kdybych je chtěl kritizovat, tak tam udělají pár chyb. Uvedu příklad. Jo. Národní souručenství má svého předsedu a to je Adolf Hrubý. O tom rozhodnou v danou chvíli ty agrárnici. A ty agrárnici, když se sejdou, tak říkají, tak budete Hrubý nebo Nevský. V danou chvíli už je to, zkrátím, volba mezi těmi dvěma muži. A rozhodne tam to, že ten Hrubý je z Mlák, což byly v jižní Čechy v podstatě ještě pomocí ty Vysočiny, a zná se s tím Beranem ty regionální varby a jsou to víc kamarádi, ne s tím Nevským. Jo, takže tahle ta věc řekne, a Hrubý je poslanec od roku 35, tak bude to Hrubý. No a co udělá Hrubý? Nejdřív se nechá v kuchli vyfotit z cylindru, což jako se nese z nelibostí, protože takhle se promenárovat na veřejnosti by neměl. No a potom jede na drážně na veletrh, veme svýho tajemníka, sejdou se v hotelu v restauraci Severin s německým novinářem a on ho podplatí. Jo? On mu dá 5 000 korun. A ten novinář, když to zjistí po odchodu, tak to vrátí a napíše druhý den článek do novin. A tohle se dotklo německý cti. Nevím, jestli mu dal málo, nebo jako, co udělal tak neobratně prostě. Ale každopádně to svědčí o tom, že ten Alo Hrubý byl v danou chvíli špatná volba, jo, u těch agrárníků. A oni ho donutí i přes háku, aby abdikoval ještě v červnu 1939 a stane se tím mužem Josef Nevesk. Přesnýho opak. Mimochodem, člověk, který je antikomunista, řečeno dnešní mluvou, jakýkoliv komunista k němu přijde pro pomoc, tak ji dostane, když on vede národní souručenství až do roku 1941. Bez rozdílu. Kdokoliv z těch Čechů tak dostane. Protože v danou chvíli tohle je nepostavné. Takže ten Oldřich Suchý, 1. září 1939, to zatýkání, známá akce Fabrik de RSC. No, tak pro něj přijdou také, že gestapo na Vinohrady si, mimochodem chovalo se gestapo velice slušně, nechali ho vzít si věci, rozloučil se s manželkou, s tím, že večer jistě byli doma, přišel za 6 let sice, ale v danou chvíli uvízne tam jako mnozí jiní další. Mimochodem Hácha za něj oroduje osobně za toho Suchýho, jo? Neúspěšně. Někde se to Háchovi podaří, že někoho z nich přece jenom propustí. Třeba u toho Suchýho se mu to nepodařilo, ale je tam třeba Josef Zadina, což byl ministr zemědělství prvé republiky. Tady pan ministr nebyl na té vernisáži, škoda. Všimněte si, že ta první otázka, kdo dneska zná Josefa Zadinu, no, asi jméno většinu neznáme, ale tenhle člověk stráví 6 let v nacistickém koncentračním táboře. Mohla by o tom být zmínka aspoň v našich encyklopediích. Není. Jo, a to je ministr prvorepublikové, jo? To není nějaký třeba aspoň sekční šéf, když jsem hovořil o Frankenbergeru. Dokonce ani jako historici, kteří o tom jako nevěděli, že byl v koncentračním táboře. Ale ne, co teda čnou 40 let komunismu. Přesně tak. Jo, Zadina a Raný byli hlavní terče komunistů, jako předpomodlání agrární. No. Ale takhle by se to dotklo i jiných lidí, jo? Teď hovořím o těch agrárních, ale ono by to se dotklo i jiných, který na to takhle nějakým způsobem doplatilo. A dneska už to někoho moc nezajímá, tak to zůstane u té setrvačnosti, vlastně, že nějakým způsobem se na to podívali. Já jsem kdysi v 90. letech byl za Juliusem Zajícem, který s tím Zadinou spolupracoval na Vysočině a byl s ním v koncentračním táboře, tehdy jsem tam byl kvůli Peroutkovi a Josefu Čapkovi, on s ním byl taky zavřený. Mimochodem taky byl v rámci toho 1. září 1939 ten Zajíc a byl začen Honzo nebo další agrární poslanci. Jo? Já je z toho nechci probohat nějakým způsobem teď vyjímat, aby mi bylo rozuměno. Ale oni tam nikdy nebyli vůbec zařazeni. Oni byli vždycky strčeni úplně stranou, no. Jakože se těchto lidí to netýkalo, že to byli v podstatě. A pořád budeme opakovat jenom ten. Ani s protifařenou Peroutku, já mám opravdu rád. Ale
pořád takový ten zažitej stereotyp. No. Další věc, o které já jsem chtěl mluvit, a která je důležitá, já to tady mám, nebojte se, jo, mám to tady napsaný, ale nehodlám to recitovat. Jednak jsem se neuváženě zdržel na začátku z té první republiky, tak Přemkovi už to dávno za chvíli dojde. Ale každopádně, což jsem si měl odpustit, mě tam jde o to jenom připomenout, že tak jako jiní se zapojili do toho odboje. My tady máme tu ten panel, který já jsem pěl na něm, aby tam byl, že je to ten odboj. Protože já si skutečně nejsem vědom, že by to bylo někde jakoby prezentováno jakoby veřejně, že by byli součástí toho odboje. A tady už tam ani nejde o setrvačnost, tak je to 27 let po listopadu, jako prvá, to už je jako prvodlouhá doba. Byla to nejsilnější prvorepubliková strana. První republika a se všemi klady i zápory, to je jejich do jisté míry dílo taky. No, a když vezmeme ten odboj, no tak, jenom stručně. Zdeněk Šmoranc, když jsem hovořil o té druhé republice, tam se hovoří hodně o cenzuře, jakým způsobem jako fungovalo, a taky se to patřičně jako na ty agrárníky hodí. No a Zdeněk Šmoranc je ministerský rada, který je tiskový, který je svolává na ty cenzorní v podstatě jednání. A on jim v podstatě říká, pánové, víte, jaká je situace? Víte, jak to máte napsat asi? Jo? Netlačí je do něčeho. Snaží se spíš jako jim domlouvat, jakým způsobem, aby to pochopil. Protože zároveň už za té druhé republiky a potom protektorátě, on se zapojí do toho odboje. Posílá ty zprávy přes Paříž, jo, na západ. S Barešem a s dalšími, je to Bareš byl taky agrárník, ale nebyli tam jenom agrárníci, byli to vojáci, zpravodajští důstojníci a tak dále. Vytvořili velice dobrou síť, bych řekl, velice pohotově, pozatýkají je v srpnu 1939. Máme tady nějaký pakt Molotov-Ribbentrop, ty lidi jsou pozatýkáni ještě vlastně předtím, za nějakou odbojovou činnost. Šmoren skončí na popravišti, tak jako mnozí jiní. Bareš vyvázne z 10 lety. Jsou tu agrárníci. V roce 68 o tom napsal, tuším, že pakovou opatrnou zmínku do Českého časopisu historického. Já teď nevím, kde to byl, jestli pasák nebo něco takového. Samozřejmě, jaký to byli jako, jinak jako neznalosti, ale pozor, oni tam byli. To byla snad jediná jako tak jakoby zmínka. Mimochodem, o ty rodiny, to bych tady o tom celkem mohl dlouho, se ty agrárníci, o paní Šmarancovou, o další postarali. Velice, já jsem mluvil kdysi s Ivanem Metkem, že v okrajově, mě to zajímalo, jsem se ptal, protože jsem si to našel v archivu, že jejich rodině pomohli, třeba ty agrárníci. Josef Černý a další jim pomáhli. A on to, Ivan Metek říkal, jo, samozřejmě, jako, on to fungovalo velice dobře a my jsme byli jedna z těch rodin, který se prostě takhle pomáhalo. O tom se vůbec nic v podstatě nikdy neví, jako neví. A přitom si myslím, že to byl velice důvěslený takový systém pomoci. Takže nenechali je na holičkách. Od potravin přes peníze a tak dále. Z těch různých fondů, jak jsem hovořil u toho Práška, že měl tajný fond. Oni měli nadále tajný fondy. Jo. Nadále z těch hospodářských organizací věci prostě financovali paralelně s tím, dokud to šlo. Pak si vezmeme další, jenom to vyjmenu, politické prostředí, léto 1939, což je vlastně ta bývalá pětka, kdy tam chodí za ty agrárníky ten Feyerabend. Do té doby teda, než se provalí, že v tom působí a musí utéct teda v lednu v přestrojení za toho topiče do Velké Británie, což jako protektorátní ministr je průšvih samozřejmě. Hitler zuří, že ho navíc utekl k Benešovi. No, já jsem, že to tady všichni znáte, tak Feyerabend patřil po válce před Národní soud. Nebyl tam. To je taková ta česká záležitost, jako už by možná byl moc. Ten dopad na tu rodinu zase velice těžký na tyho spolupracovníky skončili na popravištích. Filip, jak o tom kdysi psal, který z toho vyváznul a
bylo by možné. Další naprosto neznámá věc, mlynáři, jakým způsobem fungovali za protektorát. Letí na černo. Malý mlýny, velký mlýny, a teď komu se to mělo dostat. O tom není ani čárka. Jo? A teď bych to ani nemusel vázat na ty agrárníky. Komu řekne něco jména Švec? To byl předseda těch malomlynářů, který skončí na popravišti za tohleto. Agrární. Ale kde, ok, no, zase Milan nezaví, ještě kolegové nejsou, ale kdyby si našli jejich některé prohlášení za druhé republiky, jak to slučujou, tak by z nich mohli dělat ještě nějaký sklony zase totalitní, že mají. Přitom pak je pravdou. Když se podíváte na venkov za protektorátu, já jsem tady, máme tam fotografii Martina Hrabíka s kosou, tady jestli jste si všimli. Jo. Ona, já jsem zneužil situace, že tady byla Maria Hrabík Šamalová, to jeho dcera, a chtěl jsem, aby mi ji rychle nějakou poslala, aby jsme to tam dali. Takže její otec se zapojil do odboje, dostal 5 let, od, který si odseděl, že vrátil se v červnu 1945. A těch, tehdy to byl mladý člověk, a těch malých skupin na venkově byla, byla celá řada. Už to nemůžeš vydržet do hore. Další věc, je to absurdní situace, já to tím nebudu zdržovat, no i ten Beran ten odboj prostě podporuje. Jako, no, v květnu 1941 to gestapo si pro něj nepřijde z buchví z ničeho nic. No, je to v podstatě mnou kvíli naprosto jasná záležitost, jako, jako si přijdou pro jiné, jo, pro toho sociálního demokrata, tak si... To, já bych tam zdůraznil jednu věc, on není příliš, vidíte, jo, to není zase člověk, si podáte na fotku, že by to rovná jako charismatická figura, to není, jo. Přímě řečeno, to je jasný. To je jediná věc, která mě na tom opravdu hodně překvapila, jo, když jako, že ten člověk byl poměrně opravdu statečný, jako, jo, že v těch těžkých situacích on obstál, jo. Teď ho nebudu jako politik průměrný, ale jako, jako člověk v té situaci, on tomu gestapu neřekne nic. Oni vědí, samozřejmě, jako K.H. Frank a další, jako jo, už tedy. A zkusí to potom ten K.H. Frank znova, že prostě on ví, jakým způsobem to chodí, protože neřekne. A neřeknou ani jiní, nejsou to jenom agrárníci. A proto on z toho vyvázne v červnu 1942 z 10 lety těžkého žaláře od těch nacistů. A s pokutou 100 000 říšských marek, což je 1 milion protektorátních korun. Protože ten soud nacistický lidový v Berlíně, ještě to potřebuje mít doležený jako ty argumenty, proč ho odsoudit. Takže oni něco mají, ale to jim stačí danou chvíli na těch 10 let podle jejich předpisů. Mimochodem, to je taky hezká věc. Jo? Kdo je to Antonín Jung, tak to dneska taky nikdo neví. To byl člověk, který vedl tisk agrární strany. Ta novina, která to zastřešovala, to agrárníci měli 6 denníků, x týdenníků a tak dále, já tím nebudu zdržovat. A on tohle to řídil za první republiky. Antonín Jung, v podstatě je to elita první republiky, přijde desvědčit do Berlína v červnu 42. Desvědčit ve prospěch toho Berana. A jedna věc, která tam zazní, mimo jiné, jako Vítka, no jak je možný, že v agrárním tisku působil Žid Ferdinand Kahánek? A vy jste mu tam tiskli takovýhle věci. Moraj na Kahánkovi se taky nenechá nic suchá. Jako, jo, to by bylo na dlouhou samozřejmě. A ten Jun tam v červnu 42 řekne, no víte, u nás se to tak nebralo. Rozumíte, z Heidrichiády v Berlíně dosvědčit o prospěch, a vy tam řeknete tohleto. Všechna čest. Takže je to zase není to nějaký, ale nedopadne ten Beran ještě, nedopadne samozřejmě tak zle jako jiný. Já tam dám toho Želku, jestli ho tam objevím. Tady je ten Oldřich Suchý, který bude v tom koncentračním táboře od toho teda 1. září 39 ho zatknout, ta fotografie tady je. Přes pankrát, kde několik měsíců, putuje do Sachsenhausen.
tam je až do června 1945, přežil. Jo? Mimochodem, já to říkám z toho důvodu, byl tam z komunisty, Antonínem Zápotockým například. Velice jako debaty celku přátelské, všichni byli na stejné lodi, Jaromír Dolanský, já nevím, a x dalších. Jo? Nebyly to jenom, ta společnost prostě byla, jak to znáte, pestrá. Ty věci za druhé republiky, oni byli ochotní připustit v těch diskuzích mezi sebou. Jakože, ano, pomáhali jste nám, ale nešlo to nějakým způsobem jinak. V květnu 45 tam pošlou z Prahy speciální vlastně výpravu, aby přivezli ty komunisty dřív do té republiky. To znamená, se vemou toho Zápotockýho, Dolanskýho a další, přivezou, Suchý a ty další se vrátí až za ten měsíc později. A už tohle to popírá ten Zápotocký. On je předsedou úrovu, už najednou má tu funkci a ví, že když by některé věci říkal, že by tu funkci vlastně nedostal, když nepůjde zase do těch starých kolejí, které jsou nastaveny. Takže oni na to zapomenou opravdu hnedka už v tom, nebo jsou nuceni zapomenout, aby měli své kariéry v červnu 1945. Mimochodem, manželka se přestěhovala za Heidrichiády z Prahy do těch Malinovic na Kutnohorsku, protože už to pro ní bylo velký vypětí, jak tady pořád ty úpravy a tak dále. A řekli, vrátíme se na to selskou usedlost, tam mají, to bude to tam pro nás klidnější. Tohle to je Beran ve své vile. Bracejovic, tohle to je mimochodem Viktor Stoupal, jo? Což je poměrně známý jméno, ale málo kdo zná taky třeba jeho tvář, jako nebo a to byl člověk, který vlastně ovládal závodárníky Moravu za první republiku. Jo? Takže ty cukrovary, lihovary, to, co bylo na Moravě, to do jisté míry on měl pod palcem. Zase se všemi klady zápory, které z toho vyvěrali. Tohle to je dopis třeba 42. Beranu. Všimněte si, že je to psaný česky. Jo? Tohle to je, ano, ten Jindřich Želka, ke kterému se dostanu. To bych asi o tom byl. Na Luboru mohl hovořit víc. Já uvím také stručný exkurs. Východní Čechy, nebo vůbec budu stručně mluvit, východní Čechy byly baštou agrární strany, jednou z těch bašt. Za první republiky to bylo díky tomu Františku Udrželovi, především na tom Pavlu Bisu. V roce 35 určité nelibosti Udržela, který byl odsunut věk a tak dále, to vzal tenhle ten Jindřich Želka, který byl ze starých Ždánic, což je kousíček. A vlastně fungovalo to, běželo to dál. A běželo to i, on měl vilu na Vinohradech, teda má stále vilu na Vinohradech. Vedle Berana. Beran má vilu, tam je Český olympijský výbor. Oni kdysi měli strach olympijský výbor, když jsem tam přišel. To bylo, jak se říká, ne, nebojte se, jako nějaký ten správce mi ujišťoval, že už to měli žádnou smlouvu a kupdí a tak. Já jsem už předtím věděl, jak to ty majitele měnilo, jo, předtím, jo, to měl taky dokuva na báze, ale tak jako. Takže oni měli byli vedle sebe, takže mimochodem do toho sekretariátu ráno většinou jezdili jedním autem, takže se znali leta letoucí. Rozdíl byl třeba, už je patrný za druhé republiky, že Beran, jak jsem říkal, domluval s Hamplem, s těma sociálními demokraty, zatímco Žilka tu levici nemusel. Jo, takže on radši to paktování s těmi socialisty, Rudolfe, to by dělat neměl. Měli bychom mít větší slovo. Opravdu byl se antikomunista a myslím, že tady to šlo jakoby, tady to byla určitá zaťatost, která byla i u toho Vranýho třeba v některých věcech, že to nebyla už jako demokratická, byla to demokratická záležitost, ale jasně. A za toho protektorátu tu vilu na Vinohradech taky opustil, nebo nechal tam bydlet syna, který dospíval a přestěhoval se naspátek do těch starých Ždánic. A zároveň vlastně financoval ten odboj ve východních Čechách. Je to ten známý případ hotel Veselka v Pardubicích. Jo? Parašutisti je košta. Xkrát filmováno, byly ty debaty o tom nedávno, že jo. Ten košťál tam mimochodem bloudí s tím kufrem peněz a teď neví, co s nima. Jako no tak to jsou peníze, které jdou od těch agrárníků, z těch hospodářských korporací a tak dále. Ale to se nikdy nedočtete, nebo to nikdy není. Ono se to taky těžko dokazuje. To
Bucha. Nicméně to gestapo to samozřejmě rozklíčovalo. Jedinýho člověka, který ho nepopravili v těch Pardubicích na zámečku, kde byli popraveni, a byl právě Žilka. Jeho převezli do Prahy a popravili ho v Kobylisích. Mimochodem pojistili to tak, že měli strach, byl to v podstatě druhý, třetí muž agrární strany, jo, v té hierarchii. Měli strach, aby jim neutek v danou chvíli, tak zatkli jeho syna na Vinohradech v té vile a řekli, že když se, jako, když nedostanou otce, takže to odnese ten syn. Jo, tím si to vlastně takhle posichrovali. Mimochodem vilu samozřejmě zabrali syna. Se musel odejít. Takže to tam sloužilo potom příslušníkům gestapa. To znamená, tenhle ten člověk, o něm se také v podstatě nic moc neví, jakým způsobem vlastně působil za protektorátu. Mimochodem, kdyby tady stál, tak je to dvoumetrový mohutný chlap, který před váma stál, byl to poměrně persona v tomto ohledu. Má štěstí. V tom smyslu, no to řekl, takhle to vyzní hrozně, že řeknu, že má štěstí, že ho popraví za Heydrichiády. Kdyby ho nepopravili, skončí ve vězení po 45. roce, tak jako ten Rudolf Beran, protože on byl skutečně pravičák v té agrární straně, který nechtěl dělat ty kompromisy, měl jednoznačná vyhraněná stanoviska. Dostal kříž nebo in memoriam. Tohle je vila v těch starých Žďánicích, jo? Kdybyste tam někdy jeli, tak tohle to je vila, ve které bydlel. Mimochodem, kdyby sem přišla paní Žilková, což mě se namrzí, ale prostě pozdravím. Jo, ona byla za svobodné, jak se už postřehli Bradáčová, jo? To znám, dcera ministerského, teda ministra zemědělství a ministra národní obrany. A ona si později, už po únoru 48, vzala Jindřicha Žilku, to byla toho syna, kterého si posichrovali ty nacisti před tím zatčením. No. A Čížek, což byl známý prokurátor z 50. let, protože je zavřeli ho barva, kvůli vlastně těm jménům a tak ty minulosti, tak křičel u toho soudu, že to není žádná náhoda, že si slečna Bradáčová vzala Jindřicha Žilku, že to byl agrárnický komplot domluvený a tak dále. Jo. A paní Žilková mi vždycky říkala, ale to prosím vás, on byl několik let starší, on by se za mnou ani nemohlít jako, za válku, ale Čížek z toho udělal patřiční divadlo u toho soudu, aby ukázal ty vazby a tak dále, které se z minulosti. Já bych tady taky připomněl jednu, o který se málo ví, a jako, to tady jako znáte, ale těžký osudy těch dětí a těch potomků, jako, jo, to je opravdu, paní Žilková, drobná to žena, se živila jako asfaltérka, v podstatě po čem jinou práci nedostala. No. Tohle to je Adolf, a tady ještě Adolf Hrubý, u něj, abych těm agrárníkům řekl, tady je to, u něj je to přesah do té kolaborace. Je to dáno tím, že on bude v té vládě Jaroslava Krejčího v lednu 1942, kterou sestavuje Heydrich, a Heydrich tu vládu zlomí do kolaborace. Ta vláda je tehdy sedmičlenná, on se tam stane ministrem zemědělství. Všimněte si, jo, předsedou Národního soudčenství zůstat nemohl, ale ministra zemědělství za pár let z něj udělají. Jinými slovy, nalomený jakoby charakter, na který něco máme a víme, že s ním budeme moci jako přece jenom ohebně zacházet, tak to použijeme. A myslím, že to byl případ Hrubýho. Hrubý se vyznal v zemědělství. No, to znamená, kdyby se to po odborní stránce, on se tam snažil za toho protektorátu dělat, co bylo v jeho silách. Ale když se podívám na ministerstvo zemědělství a na ten odboj úředníků na ministerstvo zemědělství, který skončí na tom popravišti, tak je to za ní. To už je určitý problém. I když sám tomu nepřispěl nějakým způsobem, jo? Ale je ministr.
Takže myslím, že tady to je, tady je nacisté, jeho třeba konkrétně teda zlobili do té kolaborace, ale tak to byli i jiní lidé v jiných stranách, jo, není to nějaký specifikum, mimochodem zemře ve vězení. To šířit nebudu, to by bylo na dlouho, aby bych musel. Když už tady doktora nehlásil, on se na to přítilo bylo těch bolševikům, jak v Rusku, že jo, že bylo vysaženo tohle. Taky to zkusil, no, taky to zkusil. Myslím, že to byla naprostá zoufalost, no, protože ten názor se nikterak nelišil od toho, u těch aliárních budinech. To byla ta snaha zachránit si nějakým způsobem kůži. S tím, že tady jsme pořád ještě za té třetí republiky, jo, takže se domníval, že by nějakým způsobem nemohl, protože byl agrární. Kdyby nebyl agrární, tak by možná ten trest taky nebyl tak vysoký. Tohle to je, asi poznáte. To je Machní, ministr národní obrany. Sklatov, tedy za ním je Syrový, že jo? To je nějaká přehlídka, tuším, že z 38. roku, jo? V podstatě fotka rodina. A tohle taky poznáte. To je zase Machník. Tam je opřenej vlastně o Staška, což je lidovec. S tou páskou. Je to fotka z koncentračního tábora, tuším, že z Dachau, z května 1945, jo, v okamžiku, kdy ten koncentrační tábor byl osvobozen. Vidíte, že tady on Machník, když jsem říkal, že žil tam do robustní postavy, tak to nebyl příklad Machníka, on na té fotce jste viděli, že byl drobnější. Nicméně díky kolegovi a rodině mám i fotky, kde ho nafotili v podstatě, když se vrátil z toho koncentráku, jak vypadal. Jako, jo. Já to říkám z toho důvodu, že, což se samozřejmě všichni víte, jo, že jako, ty Němci ho zatknou v létě 1943, ne, že by je zapojení do odboje, to ten odboj má určitý, není to nic velkého, ale prostě jako je v tom, je do toho zapojený. A v únoru 44 mu dají v Drážďanech trest smrti. Manželka Antonie Machníková napíše s advokátem a s Falkem dopis ve snaze zachránit mu život. Přirozená reakce té rodiny v opravdu zoufalé situaci. Mimochodem o té Antonii Machníkové se říkalo, že je příbuzná Henleina. Jo, třeba období Mnichova, druhé republiky a tak dále. Těchto těch bajek tady bylo spousta, ale oni se potom brali jako berná mince v podstatě, jako těch některých argumentů. No, abych to zkrátil, Machník dostane v září 1944, se mu ten trest změní na 10 let těžkého žaláře. Jo, to znamená několik měsíců v podstatě na celé smrti. A pak prodělá pochod smrti v podstatě a v Dachau vidíme tuhle tu fotografii. Vrátí se a je znovu začen jako ten zrádce a kolaborant. A to je samozřejmě potom tragédie. On nakonec u toho národního soudu bude osvobozen v roce 47. Tuším, že v dubnu. No ale co je vám to do jisté míry platný, že dva roky na vás nenechají nič suchou a že jste dostali trest smrti, že jste byli prochod smrti, že jste byli v koncentračním táboře? To nikdy nějakou moc nezazní, ani nemůže zaznít. Takže když třeba říkal Jiří Stránský, v tom mailu by se mi omlouval, proč dneska nemůže přijít, tak to případ vlastně jeho dědečka. Tam šlo stručně o tu věc, proč oni ho zatkli, že když Karel Stránský, to znamená otec Jiřího Stránského, byl začen gestapem na podzim 41 po příchodu Heidricha ze Sokoly, to nebyla nějaká speciální záležitost, tak Jan Malepetr byl jaksi rodina, se usnesla, že on napíše, mluvil Záchu a tak dále, že napíše dopis K.H. Frankovi, aby se ten, jestli by to nepomohlo, aby ho a šel, tuším, že do Osvětimi, Karel Stránský, jestli by nemohl být propuštěn.
Takže on napíše, tuším, že v lednu nebo v únoru 42 Jan Malý Petr dopis k Frankovi, taková stručná suplika, jestli by teda. On je skutečně Karel Stránský propuštěn, tuším, že v červnu 42. K.H. Frank s ním nemá vůbec nic dočinění. Oni prostě pustili několik sokolů a ten Karel Stránský byl mezi ním. To už se ta rodina vědět nemohla. Dopis napsal. V roce 43 v lednu zatknou pro změnu Jana Malý Petra, to je ten nejstarší syn, který přebere to hospodářství v roce 34. A myslím, že je to stejná záležitost, opět se, aby ho dostali z toho, tak opět napsal dopis, kde žádal o propuštění. On byl později také propuštěn. A když vznikla Liga proti bolševismu v roce 44 v lednu, tak je tam uvedeno taky jméno Jana Malý Petra. Mezi těmi, kteří jako jsou u toho provolání. Já bych tady teď musel líčit, nebudu, ale je to zajímavá věc v tom smyslu, on s ním tehdy nesouhlasil, aby tam byl uvedený. Karel Chalupa, který to měl na starost, tam ten podpis v podstatě získat, aby to, se to dalo využít v jednou chvíli, tak i když s tím ten Malý Petr nesouhlasil, tak ho tam uvedl. A v tom rádiu potom hlásili v roce 44, že mezi těmi, kteří jsou také zakladateli Ligy proti bolševismu, je Malý Petr. Malý Petr proti tomu neprotestoval, že ten souhlas nedal. Uděláte to v lednu, v únoru 44 za protektorát. Ozvete se, že vaše jméno je tam uvedený nesprávně. Takže za tohle to vlastně, ale kdyby nebyl agrárník, tak by se to asi proměnilo, by tam byly jiný říchy. Ho zatknou na přímluvu před Hanou Benešovou, je propuštěn po asi 6 týdnech na pankráci a postaven potom v lednu 1947 je tam Jan Malý Petr před Národní soud a osvobozen. Umírá vlastně v září 1947 s podlomením a vůbec už nechápe, o co se tam jedná, o co se tam jde. To je v podstatě zničený, sklamaný člověk, který nechápe, proč musí jít v podstatě soudu, za co je souzen. A opravdu zdravotně už na tom špatně. Je to slušně řečeno ostuda Třetí republiky, no ale museli bychom se o tom tady bavit asi dlouho, on to zná výborně. Takže z tohoto pohledu a řada jiných ještě záležitostí. A aby ten zákaz těch agrárníků ospravedlnili, tak museli odsoudit toho Berana, protože ten Beran jim tam zůstal naposledy, na novou chvíli, v tom dubnu 1947. A kdyby ho neodsoudili, tak nemáte čím ty veřejnosti zdůvodnit, proč jste zakázali nejsilnější politickou stranu. Takže na nátlak komunistů, já tady mám hlasování, a to nebudu tím otravovat, hlasovalo se 30krát, jo, o jeho vině či nevině. To byly jednotlivý body, 7 porodců a zadáte ty hlasy. Třeba Kaufner, což byl lidovec, když jsme říkali, že tam vždycky zápasili ty lidovci s těmi agrárníky, ve všech bodech je proti nevině, že je nevinný. Jo. Všechna čest Kaufnerovi. Být vystaven tomu tlaku mediálnímu, který tam tedy probíhal, a on to přesto. Ty komunisté dva, Munk a ten druhý, ty hlasovali vždycky téměř pro vinu. To je docela paradoxní. Akorát, že zakázal svaz přátel Sovětského svazu nebo něco takového a KSČ, tak to, je pro, to jsou pro nevinu. To je na tom docela svědlý. Ale jinak vlastně všechno pro vinu. A v tom hlasování potom už, jak byly ty pravidla nastaveny, se hlasuje, jestli dostanete 10 nebo 20 let, tam už jako jiná varianta není. Dostal vlastně 20, dostal let. To znamená, těm komunistům dvěma se připojili dva sociální demokraté, který mu někdo na chvíli zlomili, včetně toho předsedy senátu Dutweise. Ten proces je prostě, jako jak známe procesy z 50. let, tak tohle to je, když to řeknu, že je to přípravka, tak je to jemný, ještě, co se tam všechno odehrává, jakým způsobem se to tam odehrává. Rezoluce dejte jim tresty smrti jsou naprosto běžný už v roce 46-47, naopak ty obrany nedávejte jim, se jsou nás taky stejně tak, ale nedostane se to na venek. Rozhlas mají pod kontrolou komunisté, Václav Kopecký, tisk to samý, to znamená, vám to nikdo neopublikuje, nebudete se moc bránit, nebo takovýhle názor publikovat,
neuspějete. Je to problém. A zůstane jim vlastně ten cejch zrádců a vlastně kolaborantů, který potom je různě měněn, zjemňován a de facto ten stereotyp pořád nějakým způsobem působí. No a ten zákaz té agrární strany, abych to zakončil, je s tichým souhlasem Edvarda Beneše ještě. Jo? Není to záležitost, že by to šlo úplně mimo Edvarda Beneše, ale je to s tichým souhlasem Edvarda Beneše. Takže první republika, měl by se tam vrátit aspoň ten Antonín Švehla, víc do toho povědomí, když tady mají tu krásnou bistu. Má takový podivný pomník v Říčanech, no, co člověk, no, ano, přesně tak. Ono, takhle, abych tím budu končit, ono ve 30. letech agrárníci s tím jménem tak dost jako hospodařili, bych řekl, to znamená, oni ho využívali, protože věděli, že je to artikl, který využít můžou. Takže tady si nám sázeli Švehlovy lípy, to jako stavěli se ty pomníky. Celý jeho života prostě nás něco nemyslitelného, jo? To by si nedovolil nikdo z nich z těch agrárníků. Ale teď už prostě jako nemohl, tak oni věděli, že je to ta dobrá značka, kterou musí prodávat. To znamená, do roku 1938 tady vyrostlo ledasos a byly projekty Švehlova chata, já nevím co všechno v horách. Tohle to samozřejmě mizí z toho okupací a mizí potom z 45. Pak těch Říčanech, to máme různě v těch studnách a tak dále, co se kde ještě zachrání, co se přežije po těch desetiletích. Ale agrárníci s tím jako velice nešikovně, taky bych řekl, jako by kučili a brali to jako ten artikl, který vlastně můžou prodávat a nikdo proti tomu nic neřekne. A vždycky, když byli v úzkých, tak se tím Švehlou zaklínali. Když nevěděli kam, tak řekli Švehla a vždycky si k tomu našli nějaký citát, nějakou tu povídku, která by se jim taky jakoby hodila, aby si zdůvodnili to, co v danou chvíli potřebují. Svým způsobem ten Švehla, Bradáč udržel, měli štěstí, že zemřeli včas. Pak by je čekali opravdu těžký časy. Takže omlouvám se, udržuju vás dlouho. Takže jestli má někdo... To je mobil, ale právě nesmírně zajímá ještě ta další, jestli ono se mění čas, ale právě třeba... Já čas mám, ale jako vás mění to. Ne, právě ta detailní, i od toho 44. od toho londýnského exilu, až teda do toho definitivního špatného finále, jestli třeba tam byla nějaká šance byla vůbec proti Sovětům to prosadit, tak by to bylo co bylo, jo, protože vůbec... A přes třeba i přes tu brázdu, teď třeba řeknu to... Jestli třeba ten Fehrabend nebyl moc měkký, že třeba pak teda to vzdal jakoby v úvozovkách, aby neškodil národním socialistům, ale jestli tam vůbec byl nějaká šance nám prosadit. Doma v 45. to už se mi zdálo v úvozovkách hodně pozdě, jako když byly nějaký ty snahy to. Jestli ještě byste mohl něco říct právě o tom zahraničí a o tom politickém, i v tom březnu 45. Moskva a tak dále. Já zkusím jenom stručně. Oni vlastně odstavili celý ten domácí odboj, tak ty agrárníci do toho jenom v podstatě spadli. Tam už jim nenechali rozhodnout nic, když jim to celou válku slibovali. Jo? Takže, ale pak řekli, my už jsme si to domluvili a my jsme přijeli zhotovit. Takže tady už to nemohli nikterak ovlivnit. Já bych souhlasil s tím, svým způsobem, možná kdyby tady byl Evo Fehrabend, že bych to sformuloval kulantněji, jo? Ale Evo Fehrabend byl především národohospodář. On to byl zemědělskému družstevnictví, Ladislav. Byl především národohospodář, až teprve potom byl politik nějaký té rovině, jo? Ale opravdu to byl odborník a proto šel i do té vlády za té druhé republiky, byl tam brán jako odborník, ne jako agrárník, to bylo opravdu až druhořadý. A on se pořád choval celou tu válku velice statečně, odvážně, ale pořád, tak jako všichni ty ostatní, že držíme pohromadě, zlý jsou časy a tak dále, ale v okamžiku, kdy se začalo rozhodovat, teda, že už to je vyhraný a rozdávají se nové karty, tak on se pořád choval jako držíme pohromadě, je těžká situace a oni už ty karty začali rozdávat. A u tohohle on už moc neasistoval, nebo ani nechtěl, nebo Beneš to s tím zkusil. Můžete být předsedou té strany, bude zemědělská nebo agrární, budou mrázista a já proto budu. Ale musíte se zříci těch Beranů, Stoupalů, Vraných, Zadinů, a já nevím, koho si ještě vzpomenete. Prostě tyhle lidi musíte hodit přes palubu, říct, že ty lidi
řekněme, kolaborovali a tak dále, proto nemůže být agrární strana, bude nějaká zemědělská. Vemete si tam ty mladý z těch 30. let brázdisty a bude to tak být. Kecti Ladislava Fajrábanda slouží to, že na to nepřistoupí. Promiňte, proto rozumíte. Já nevím, jestli rozumím, mně to přijde jakoby čestný. Nehodit ty lidi přes palubu. Protože on v tom protektorátu, než utek byl, tak viděl, jakým způsobem to tam jasně fungovalo na rozdíl od nich. A nebo takticky, kde si to bylo takhle přesně řečeno? Já si cením to, že když s tím nesouhlasil, že abdikoval v únoru 45. Jo. Já to beru zase z toho pohledu, že vezměte si, který politik bych nechtěl zažít tu slavný návrat květnu 45 do vlasti. Dnes koukáme na to v těch filmových záběrech, v těch dokumentech. Ten Fajrámen mohl jet s nima. Jo, tam je to je šrámka, jak se no, jo. A on, protože nesouhlasí s tímhletím, tak abdikuje. Podle mě je to čestné chování, v podstatě politika, jak se má zachovat. On nesouhlasil s tou orientací na Sovětský svaz ještě, aby bylo jasný. A pak ty Slováci, jo, ten Hodža a tak dále. I když ten Hodža zemřel, tak pořád tam byl ten československý vztah a tam to bylo taky velice komplikovaný. A tam také jaksi měl určité výhrady. Ale obávám se, že ten tlak komunistů byl natolik silný, že on by tam stejně nemohl hrát nějakou výraznější roli, takže podle mě se zachoval čestně v danou chvíli. Agrárníci tam mohli mít a asi měli větší zastoupení. Kdyby tam měli víc lidí z toho prvorepublikového třeba vedení, tak by to bylo by to těžší v danou chvíli, takhle rozhodnout. Ale oni se řídili tím, že český sedlák z půdy neutíká. To znamená, my nepůjdeme. My budeme tady a budeme se snažit tady v mezích možností něco dělat a na to doplatit. To znamená, bylo by prospěšně, kdyby tam poslali třeba toho Mali Petra nebo někoho dalšího z těch předáků, aby v této situaci, která nastala, jako ty lidi mohli nějakým způsobem aspoň působit a aspoň to stížit. Protože tam nejde o žádnou, já už jsem říkal xkrát, takže se omlouvám, o žádnou zradu nebo kolaboraci. Jo. Tam, oni si samozřejmě všechny ty partie uvědomují na konci té války, že je tady milionová voličská základna. A když ta partaj nebude působit, tak komu ten milion lidí dá ten hlas v těch volbách? Každá ta strana si myslela, že jim, protože oni mají ty důvody, proč by to měli ty hlasy dostat. Jo. A to je druhá věc. A druhá věc je ten majetek, o kterém já jsem tady nehovořil, když jenom řeknu hospodářské organizace, odbory, domovina, tak si potom nikdo nic moc nepředstaví. Jo. Ale to jsou tiskárny, budovy, jo. Rozumíte, to je... Teď tam stojí Penta na Florenci, že vám uvádím tenhle příklad, předtím tam Rudý právo, jak všichni pamatujeme, se tisklo od května 45, to byl agrárnický barák, který postavili na sklonku první republiky, vlastně nejmodernější tehdy v Praze, jako, který jim sebrali 45. A rozdělili si to všichni. Nejvíc to zase vzali ty komunisti, jako v danou chvíli, ale vzali si i sociální demokraté, národní socialisté, lidovci, protože bylo z čeho rozdávat. Takže podle mě tam jde o ten majetek o ty hlasy. No a když potom zjistíte teda, že to nějakým způsobem nezdůvodníte, což jako myslím, že sociálním demokratům nebo aspoň některým těm národním lidovcům došlo, že tady asi nějaký problém je, tak aspoň mlčeli, když už nic jiného v tom roce 1945. Zatímco ty komunisté začali vykřikovat, že jsou tu nízký tresty a že se s tím musí něco udělat a udělali s tím něco rychle zase po únoru 1948. Když jsem hovořil o tom Nebeském, tak tady ho pustěj, po únoru 1948 dostane 12 let. Tam není vůbec nic, jako žádný rozdíl, jo? Tam jenom Modráček řekne jednu výpověď, který jim řekne, co budou potřebovat vždycky. Takže to je absurdní v tomto ohledu situace, takže rozhodně to nebyly žádní zrádci a kolaboranti. Hrubýho ano, zlomili. Ale když se podíváte do jiných stran, tak tam najdete stejně tak lidi, kteří nějakým způsobem v těch těžkých časech to neustáli. Tak já si dokonce, ono to nebylo tak lehký ustát, jak se to dneska jako, jak si jeví v roce 41, 42, to jako jenom mě tady vadí, že se jaksi měří pořád tím dvojím metrem. No, jako, když se podíváte do těch levicových stran, tak tam najdete stejný případ, ale se mi překomíná. Honzo,
No, já bych chtěl říct, že napadá mě celá série otázek, ale nějak to jenom teda zkrátím, protože už musíš být utahanej. Ne, já nejsem utahanej, ale jste tady sedíte dlouho. Pomenu teda exil úplně po roce 48. Tak to je tvoje parka. Ale no, co se tam dělo a co tam agrárníci vlastně, jak tam fungovali. A že například, jenom stručně bych připomněl, že 28. září 1948 přijali svatováclavskou deklaraci, kde tedy odsoudili Třetí republiku a byli velmi kritičtí, že ty nekomunistické strany pomáhaly komunistům k tomu, aby došli k únoru. Ale bohužel tady v zápětí se tam projevil ten agrárnický pragmatismus, zase, že se přidali k Radě svobodného Československa de facto k té Národní frontě nebo k té části, která se přemístila do exilu. Ale to je zvláštní kapitola, to jsem neměl na mysli. Chtěl bych se zeptat... Tam jsou asi tři proudy mezi tím agrárním. Na jedné straně nalevo Feyerabend, pravý střed Josef Černý, který byl předsedou té agrární strany. Já mám takovou hypotézu, že ten Černý, protože byl právě ohrožován tím Feyerabendem, takže přistoupil na tu spolupráci s Radou svobodného Československa, s národními socialisty hlavně. A že to byla jedna z věcí. Druhá věc z věcí byla, že předpokládali, že to třeba za chvíli praskne a že nechtěli být tím mimo, nebo že nechtěli stanout mimo a tak dále. Byly tam taky finanční záležitosti a tak. No. Ale to jsem nechtěl rozebírat, ale k tomu válečnímu exilu, tak tam si myslím, že by bylo dobře nějak sesumírovat a odůvodnit, proč zůstali doma ty důležitější persony vlastně. A že ten Feyerabend nebyl první kategorie politiků, jak už jsi vlastně i zmínil, takže to mělo určitý význam. Byl tam Hodža, ovšem ten reprezentoval i Slovensko. A tady jsem se chtěl zeptat na tohle. Ten Hodža měl přece alternativní koncepci zahraniční politiky vůči Benešovi. Jestli o ní začal víc mluvit až v tom exilu, Podunajská federace, víc na akcent na střední Evropu oproti Benešově společnosti národů a orientaci na Francii, a nebo jestli už za první republiky on se snažil prosadit v té agrární straně jako alternativa určitý stávající zahraniční politice, ale ty si vlastně říkal, že on spolupracoval s Benešem, že na rozdíl od jiných agrárníků, takže tam mi to nějak koliduje, to jsem se chtěl zeptat, kde on s tím přišel teda? Samozřejmě přišel, kdyby to měl předtím, to znáš, on s tím souhnul, kolem toho 35. už předtím 35. roku zjistil, že asi takhle by se nemohl politicky uzdravit. Jo, kdyby tohle to pořád jakoby tlačil do popředí, tak je od toho ustoupil. Pak za té války se k tomu nějakým způsobem zase chtěl vrátit. Ten vztah víš, jaký byl, jakým způsobem se to tam vyvíjelo. Tam je samozřejmě škoda, že na té Floridě v tom 44. si umírá, protože on byl silný hráč, jo, takže v danou chvíli asi by do popředí šlo to Slovensko ještě víc, ale nemohl by nechat stranou ani tu agrární stranu. Jo? Ale on byl přece vlastně ministrem zahraničí československým, poté co Beneš je v prosinci 35 zvolený a snaží se prosadit tuhle koncepci té Podunajské federace, ale tam byl problém, že v té první polovině roku 36, kdy on to vyjednává, za první měl málo času, za druhý na to neslyšeli ani Italové, na který on se orientoval. Jo. On chtěl dostat tu Podunajskou federaci zaštiťovanou Itálií a Francií. A tyto velmoci na to neslyšeli. Jo. Takže on v tom byl neúspěšný už v tom roce 36. No nicméně víme, že Beneš měl zásadní vliv i potom, když se stal prezidentem na tu zahraniční politiku. Jako v únoru 36 přichází Kamil Profta, což je... No to samozřejmě, to ano. Dneska ano, ale zároveň jako v té realitě, v toho roku třeba 36, jak tady bylo zmíněno, on nemá šanci tohleto prostě prosadit. No, nemá šanci. Jak mezinárodně, tak vnitropoliticky, jo, to je v podstatě, sice pro nás je to zajímavý plán dneska, smělej do jisté míry, ale mimo tu realitu toho roku 630 a pak už jako na to další prostor není, to vyvírá z toho zase, on byl výborně jazykově vybavený třeba, nevče, to je opravdu, se domluvil, tak nástupník trůnu si nezavolá Masaryka před rokem 1914, on si zavolá Milana Hodžu, jako aby mu o těch národech psala rozklady, že jo? Tak to už taky o něčem, jak se vypovídá. Takže
V tomhle ohledu to bylo člověk. A pak to zaslouká, hodili to našli. No, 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 to je taky smutná. Jednu věc, já jsem si tam chtěl zeptat. Z těch předáků agrárnických v době celé její historie, kdo z nich, jaký byl jejich vztah ke katolictví, jestli byli mezi nimi katolíci, a jestli se ví zase naopak svobodní zednáři. Víme třeba, že Fajrábem, jestli byl svobodným zednářem, tak jestli je to nějak známo, jak je agrárníci a katolictví a případně ta další. Já myslím, že v tomhle byli jedním se vlastně pragmatici. Jako věděli, jak se ta doba měnila, kdyby jim to mohlo uškodit, tak jako radši tu náboženskou otázku nechávali tak obecnější, aby se to nikoho nedotkli. Když mohli některý akcent jaksi prodat a v danou chvíli, tak to zdůrazňovali, ale byl spíš takový vlažní vesměs. Pominuli Krojhera a další, což byl kněz a tak dále, který působil a jako i senátor to byl a všechny tyhle ty věci, tak myslím, že to Švehla, Beran. Ještě jenom oni znamen, byli katolíci. Jsem tam viděl, promiň, toho monsignora Staška v tom koncentračním táboře, tam jak je s tím, ano. Který tam přišel o oko, že on měl charismatický kázání tady po Jakovu, že no. A byl vlastně druhým nejvýznamnějším člověkem v Lidové straně a zároveň i v té druhé republice se hrál určitou roli. To je zajímavé, že tam jsou s tím Machníkem tedy. Tak jenže Stašek, tak sám víš, měl ty rozpory s Šrámkem, že jo, to je ta česká, moravská záležitost. Oni ho odstavili. Takže z tohoto pohledu asi pokud oni měli k tomu Staškovi i za té první republiky blíž, jako v okamžiku, když došlo nějaké jednání, ale jinak oni byli spíš jako pragmatici v té náboženské otázce. Jo, opravdu s tím hráli opatrně a moc to nějakým způsobem nechtěli vířit. Když se podíváš do těch jednotlivých programů, jo, jak to postupně šlo, tak oni víceméně to přepisujou, jenom to podle to trošku to zaoblej, ale nikdy to neudělají jako nějakou prioritu nebo něco, na čem by jako chtěli za každou cenu jako na to dbát. A jenom když se jim to hodí po těm lidovcům, tak to třeba zmíní, ale myslím, že spíš takový vlažný pragmatický vztah k tomu katolici, pokud je o ty svobodný zednáře. Upřímně řečeno, teď jsem něco o svobodných zednářích četl, ale o německých. Jo, a nevím přesně, kdo z nich byl svobodný zednář. Moc jich tam asi nebylo, ale předpokládám, že se tam někdo z nich jako objevil. Jak jsi říkal, ten Fajrábem a tyhle ty věci. Vím, že jako, že ty maltéští rytíři a všechny tyhle nějaké, tak oni tyhle ty regionální ty vazby vždycky měli na to, ale u těch svobodných zemářů, myslím, že jich tam zase, nevím přesně, kdo z nich byl svobodný zemář a kdo ne, musel bych to dohledat. No, Beneše přivedl do zednářské lože Jiří Sedmík. A v té loži byl odpor proti tomu, aby přijali Beneše za člena. A nevím přesně ale jména, teda už to, ale nakonec Sedmík to jako uhrál a Beneš byl zednář, že jo? Což potom proti němu využívala nacistická propaganda. Jo? Přesně tak, no. Já mám pocit, že já nevím, jestli o tom píše ta Čechurová, když napsala o Sedmíkovi tu studii, kterou byl Robert Kvaček, ten sborník tím jeho 80 nám, tak tam je o Sedmíkovi článek, nevím teď, jestli to tam je, tohle to třeba nebo není, to bychom se museli podívat. Myslím, že to tam má. Bude o tom dokonce přednáška na firmě společnosti Evropa Beneše, právě speciálně paní docentka Čekurová o tom bude mít přednášku o tom zemnářství. A jestli bych se mohl ještě pan doktore zeptat, proč teda vy si myslíte, že... Zeptejte se Čekurovi, kdo byla v zahrání, kdo nezná. Jo, je to. Proč si myslíte, že přežívá tenhle stereotyp furt? Já nevím, no tak jako já mám pocit, že... Protože neexistuje selský stát, jo? No. Můžu se zeptat. Já, tohle je taková vysoká politika, co vy jste tady říkali. Ne, to prostě to. Já zase to znám z toho, jsem kousek bydlela, bydlím teda, pocházím, kde minister Bradáč byl v Židovicích a byla tam selská jízda Bradáčův sbor. Takže vlastně za války ze všech těch vesnic, co byly ti sedláci, zámožní, tak všichni byli zavřeni. A za komunistů byli znovu. Tyhle, co bylo ve válce, tak to přežili pouze tři. A za komunistů byli znovu zavřeni.
to už nebyl jenom jeden z vesnice, ale byly aspoň tři z vesnice. Takže ten selský stav vlastně v těch vesnicích úplně vymizel, protože co byly ty špičky, ti sedláci, co to drželi, co něco znali, co byly staré rody, tak to vlastně bylo všechno zničené. Já jsem naprosto souhlasím, my jsme a nikdo se z nich nevrátil, aby začal hospodařit. A ani by nemohl, protože nebyla vůle jim to vrátit. Ano. Což my jsme se to tady snažili nějakým způsobem, jestli jste si to prošla zachytit, jo, aby to bylo. V některých rodinách se to podařilo, jo, některý tady byl, ale je to málo kdy. Ty kořeny jsou přetrhaný, já s váma naprosto souhlasím. Nacistům šlo vlastně o to udržet to hospodářství chodu, aby to použili pro své válečné cíle třetí říše, to znamená zásobování a tak dále. Nechtěli likvidovat selský stav. Zatímco komunisté je začali likvidovat jako selský stav jako třídu v podstatě. Jo? Bez ohledu na to, jestli bude to ekonomicky prospěšné, či nebude to ekonomicky prospěšné, jako potenciální v podstatě protivníky. A využívalo se samozřejmě proti nim. Nikdo prostě nevidí, ani to nechtějí vidět, ani ty kronikáři o tom nechtějí slyšet, že vlastně ty sedláci podporovali ty výsadkáře, co sem přišli z Anglie. A to, takže selská jízda byla vlastně zakázaná za Němců a ve 47. roce po Mechanicích znova. Děkuji, já jsem velmi dbal na to, aby u té třetí republiky se ta selská jízda byla, že to, na tom mi záleželo. To vedení... Můj byl totiž selským pravorečníkem, takže ano. Vím, ale všechno, co k tomu bylo, tak řekl inženýrovi Hrdinovi, to byl potom starosta selských jízd, ale myslím, že už taky zemřel. No ale prapor nám sebrali. Vedení selské jízdy bylo nacisty perzekováno. O tom se v podstatě tady neví vůbec nic. Upřímně řečeno, já o tom taky nevím, zase tolik, kolik by asi bylo zapotřebí. A pak samozřejmě to následovalo u těch komunistů. Naprosto s tím souhlasím. Já jsem tam vybíral záru ty fotografie těch perzekovaných sedláků z 50. let. To nebylo žádný kunšt. Já bych tady tenhle ten barák mohl těma fotografiema v podstatě vylepit. Jo? Já jsem samozřejmě jako pár fotek jsem chtěl, aby tam ty lidi byli, ale jinak to bylo v podstatě trošku nevěděl, jste měli náhodný výběr, protože tak zde opravdu těch lidí je tolik, že by to nebyl opravdu žádný problém a byli to často velice dobří hospodáři, že to, a o tom není sporu a to by bylo na dlouho, to by byla Jirka Urban tady bude mluvit o vlivu státní bezpečnosti, abych to teda připomněl příští týden vlastně na ten selský stav a Jiří se tomu věnuje taky vždy dlouhá léta, takže si myslím, že o tom leco ví, takže s tímto bych vás rád pozval na jeho přednášku. Já si myslím, že se to rozpustí, já myslím, že je škoda, aby tady nezaznalo, že to, že nebyla agrární strana a Rudolf Beran, že agrární strana nebyla rehabilitovaná po listopadu 89, že nebyl veřejně rehabilitován se všemi podstami Rudolf Beran, že je hanebné a že jestliže tady už máme 26 let svobodného státu, svobodné právo, že jo, tak myslím si, že tohle to se musí jasně říct a těžko se chodí, těžko se otvírají učebnice historický, zvlášť pro toho, kdo se o to trošku zajímá a kde stále není napsáno, že to byla obrovská křivda, komplot a že je hanebný, že se s tím dodnes nic neudělalo, že to prostě, je to šílenost úplná, no, nevím, jak bych to vyjádřil. Já bych to líp neřekl, co ten pokus v těch 90. letech ztroskotal, já jsem to tam trošku jako mapoval nějakým způsobem, potom i ty snahy další, které byly, mimochodem já dostávám často tenhle ten podmět, že k těm mám jít k soudu, jo, to já jako, ale při stavu naší justice upřímně většině tak dále, se obávám, jako, že bych... Všichni si ubrali ruce v podstatě. Jako... V té knižce vyšla o Beranovi ta, po tvojí... Pan Buranec. Ty dokumenty vlastně, tak tam jsou i tam je i zdokumentováno reakce třeba dnešního předsedy ústavního soudu doktora Rycheckého. Umytí si rukou, to nevím, se nedá nějak nazvat. Já musím říct, že i dnešní politice občas, jako když se jako na to, mi pár lidí říkalo, jako
se úplně vyděsili, jako, jo, že mají být někde s nějakým kolaborantem, že by jim to mohlo jako ohrozit jejich kariéry. Jo. Samozřejmě vůbec si moc nevědí, ale jako už ten, jenom ten pocit, jo, že tohle by mohlo být pro mě nebezpečný. Proč to tak je, to je na další a dlouhou diskuzi, naboural by se k tím koncepce takzvané moderní české státnosti. Ale to nemá smysl asi. Ale je tam ještě, Honzo, jedna věc, on je tam i ten generál Syrový, a to, tak já bych jako věřil, že tohleto spojení, protože ten Syrový v tom taky neví nějak v danou chvíli. Podal ruku Hitlerovi, že jo? Podal ruku Hitlerovi, že jo? Což víte, jak to všichni bylo. Jo, to, v podstatě to byl okamžik, kdyby si Lubor takhle přišel, jo? Jako tam... Ne, já už neopatřím. Tak já nebudu líčit. Budeš v pondělí v Ústavu na té spravedlnosti? No, doufám, že se tam dostanu, no. Tak mě připomeň, já ti řeknu o Petnovi, jak byl u Beranovi, po Beranovi začal. Naschledanou. Kde jsem to skončil? Kde jsme to skončili? Že by měl Lubor přijít a odcházet? No, což byla taková hezká scéna, hůzovká hezká, kde oni je přivedli na ten hrad, tam seděla ta vláda, přišli dva příslušníci Wehrmachtu a zeptali se, kdo z nich je Syrový a ještě jeden a tě následujou. Takže oni šli tím pražským hradem, těma komnatama a řekli, já nevím, do jižního křídla nebo někam a řekli, tady chvíli počkejte. Jo. A teď se otevřely dveře, teď nevím, kdo z těch politiků, jestli Hách nebo jestli někdo vyšel a ten Syrový mu řekli, ať jde dovnitř. A Syrový vešel do té místnosti, u okna tam stál Hitler, jo, když se otočil ten Hitler, šel k tomu Syrovýmu, ten zůstal sám víceméně u těch dveří a teď mu podal ruku, jo, ten Hitler. Ten Syrový udělal, a v tom okamžiku tam byl fotograf takhle ještě za takovouhle plentou, které v okamžiku, když si tu ruku podávali, tak on to vyfotil. A ten Hitler řekl tomu Syrovýmu něco slušně řečeno, jste jako starý frontový voják, pochopíte, že tohle, co se dneska děje, je pro blaho české země a že na tom nakonec jak si vyděláte. Syrový v podstatě neřekl ani slovo. Jo, tohle to vyslech, otočil se a odešel. Jo, to byla, jestli to byla minuta, tak to byl v podstatě dlouhý čas. No ale samozřejmě okamžitě se to otisklo do novin a teď ten národ byl zděšený. Legionáři byli zděšený, protože Syrový si podává ruku s Hitlerem na Pražském hradě. A ten Syrový už to nikdy nevysvětlil ani těm svým kamarádům, ani těm svým legionářům. On měl doma koš, plný koš na praní, jak bývaly ty koše, anonymů a výhružných dopisů a nadávek, který mu posílali ty legionáři a ta veřejnost. Jo. Mimochodem hlídal ho za okupace jeho vlastní domovník, jako, který na něj donášel gestapu. Ale to je jiná věc. To znamená, tahle ta záležitost propagandisticky využitá, když půjdete dneska, já jsem to říkal Ondrovi Hladíkovi, kolegovi Kýrovi, když půjdete do Pankrácké sekirárny, mají tu expozici, tam ta fotka je taky. No, jak si Syrový podává ruku, tam říkal, byste si tu expozici už mohli obměnit. Mě tam přece jenom chodí hodně jako náštěv. Takže vlastně tahle ta záležitost, a to je ten způsob, jak ta propaganda fungovala, ta společnost na to tehdy ještě nebyla vůbec zvyklá. Dneska školák na základní škole to sfalšuje během přestávky, jo? Že si podáváte ruku s krikem, že jo? Ale oni tehdy na to prostě už to nevysvětlil. Proč tam jde? To jsem nevěděl, že tam je v týhle ta fotka. Je tam, je tam. A z jakého důvodu je tam? Já nevím. Jako rozumíte, co to tam jako... Nevím, má to období nějak jako... protektorátní. To je to zradu nebo? No, já myslím takhle, abych chlap se z toho nepodezíral, když to přemekná. Aby se to nepromítli, ale... Každopádně si myslím, že je to takový ten stereotyp, jo? Že prostě ta fotka je, ona to je docela působí, ten generál, že jo, teď ten Hitler, tak mu to dobře vyjádří tu situaci. A vždycky tady po těch desetiletí se říkal, že on je ten taky ten kolaborant na vlastní zrádce, že taky tohle to vlastně dokresluje. Já musím říct, že teda ještě k tomu Syrovým, že oni by ho pustili, kdyby svědčil proti tomu Beranovi v tom zákulisí. A ten Syrový si k tomu nepropůjčil. Jo? Nemám o něm, jako zase, kdybych měl přednášku o generálu Syrovém, čistě, a chlapci z vojenského ústavu mi prominuli, jako, jo? Tak si myslím, že po odborné stránce, kdybych si odmyslel všechny tyhle ty věci, které potom následovaly, že bych byl docela kritický. Jo? Že možná ani ta elita prvorepublika nebyla na takový úrovni, jak si možná dneska my malujeme, vzhledem k tomu, co přišlo potom někdy. Jo? Nemyslím to vůči ním zle, teď jsem to řekl možná trošku příkře.
Ale vzhledem k tomu, co potom následovalo těm lidem, třeba Isorovým a dalším, tak jako to člověk trošku taky bere nějakým způsobem v potaz. Jinýho teď úhlu pohledu, než je běžný. Jinak Syrový ho pustí náměstí v roce 1960, takže to vlastně přežije, ten kriminál, velice těžký taky kriminál pro něj. Žije velice bídně, takže až si dneska půjdete lehnout, tak on vlastně ani neměl pořádnou postel, měl ji podleženou knížkama a hlídal to Maroldovo panoráma tady nedaleko, že jo, jako hlídač. A když zemřel potom na začátku 70. let, tak snad noviny neotiskly ani, jestli tam byla jedna větička, že zemřel generál Syrový, tak to bylo všechno, jako jinak samozřejmě nic. A v tom kriminále se choval velice jakoby slušně, nebo jako bylo na něj taky určitý míry spolehnutí, ale on už byl taky vytrénovaný tím kriminálem od toho května 45, kdy to pro něj opravdu bylo taky peklo, si myslím. My jsme se o tom trošku bavili. Tam nejde o to jenom, že je pozavírali a o tuto křivdu, ale opravdu bych nikomu nechtěl, aby musel prožít tohleto období v tehdejším československém už poválečném vězenství, kdy ten národ po tom, co prodělal, tak vlastně nad vámi mají moc v podstatě lidé, kteří, škoda o tom mluvit, jako to, že oni už byli vlastně do jisté míry připraveni na ty 50. leta, protože už se tohleto prožili tady. Si zase nechceme připustit, tak, jako, že taky to pro nás není příliš dobrá vizitka. Jo? Ono, když bych tady pro mě tu fotku, třeba ty protektorátní vlády z toho vězení, kde je to vypulírované a oni ho potom dobře, tak to nevypadá ještě tak zlé. Ale myslím, že se obecně velice ví o tom dneska, že už hácha, jak, v jakých podmínech umírá v červnu 45, že jo, ty nemocnice na Pankráci a o jiných tady těch lidech jako opravdu nemluví. Pro ně to bylo opravdu ošklivý a ty metody a ty způsoby jako opravdu oproti té válce to zůstává bohužel stejný. Jo. Jenom se vymění ty lidi a najednou jsou to pod tím tlakem tou propagandou, ten tisk opravdu je útočný vůči ním, že jo, a tak dále. Takže velmi smutná kapitola v tomhle tomu hledu. No, jako jiný. Ano, velice rád. To bude paní ráda. Pan ministr nechodil pěšky na nádraží, proto ten... Měl řidiče, pana Jaroslava ho vozil občas. 6 kilometrů to je, takže ho vozil jeho kočí. Ano. A když jel, tak v každé vesnici, každá babka, když měla nějakou stížnost, tak šla a zastavila ho a on každou babku poslechl. Ano. Ono tohle to bývalo za ty první republiky, že on většinou přijížděl domů v sobotu a v neděli tam chodili jako v podstatě deputace s různými žádostmi, co by se všechno mělo jakoby vyřídit a o co by se měl postarat. A já myslím, že mi to snad potvrdíte, já jsem myslím o Bradáčovi mluvil zaslouženě, velice hezky, jo, že on byl respektován celou tou společností jako v danou chvíli. Jo, že tam nešlo to, že to by byl agrárník, ale vlastně ta společnost ho respektovala vlastně jako člověka, tak jak tady říkáte, a tak, že se snažil o něco pro ten region a to pro to místo udělat. Jičínský kronikář, teda, který taky byl vesměs příkrý, když jsme byli u těch kronikářů, že to tam není často, tak o něm se taky vyjádřil moc hezky, což taky nebyla jeho parketa, jo, jinak jičínskýho kronikáře. V tomto kraji to bylo takový všechno, všechno to bylo slušnější. Protože to, kdyby dneska to bylo, tak prostě z těch lidí byli ty lidi zavřený a to, ale to by už ani z těch vesnic, to by tam bylo zlikvidované jako lidice. Dneska ty lidi tam jsou hrozný, jsou zlí na sebe. Já ještě říct na povězkou, když se připomněla pro Rána Hezko přijel, jak on byl ministrem národní obrany, tak oni, a byl už, on stonal už jako doma, jo, s nohou, tak oni mu vozili poštu. Respektive letecký poštu, jo? Což vypadalo tak, že to letadlo vojenský zakroužilo nad tím statkem, ale on musel vždycky vyjít na to zápraží, aby věděli, jo, ten pilot, že tam je, a pak mu schodil balík, jo? Co musí zúřadovat, jo, a všechny tyhle ty věci, když nemohli jezdit do té Prahy. Takovým způsobem on třeba úřadoval ke konci svého života. A jinak možná bych řekl, že to byly, to už se taky dneska neví, silní kuřáci.
Jo, agrárníci byli silní kuřáci, to znamená, popelníky přetékali, když jako přes noc různě úřadovali. A mimochodem ten bradáč s tím dokázal, pokud někdo z vás kouří, tak je to inspirace, s tím dokázal skončit ze dne na den. Jo? On měl těžkou nehodu na začátku 30. let autem s řidičem v Poděbradech, opravdu. A potom ty zdravotní problémy tam byly a lékař mu řekl, že když nepřestane, že to bude špatný a on mu ty tabatěrky, které on měl, tak mu je rovnou předal s tím, že teď už tím končí. A opravdu už si jako nezapálil, ale přitom to byl třeba silný kuřák. Takže oni neměli dobrou životosprávu, agrárníci, abych taky ještě jako k tomu na něco řekl. Oni měli každý týden ty zkoušky, takže jezdili na koni. Tak, no. Tam na cvičiště. Ano, jak jste říkala, on byl starostou selské jízdy. A tam taky, co byl ten prapor selské jízdy, protože za začátku byl ministrem zemědělství, až potom byl obrany, takže ta selská jízda, to byl bradáč Bor, on byl nejvyšší velitel. A už v roce 1910 mu v Líbání ženy vyšili ten prapor. Mimochodem, jestli jste zaregistroval, zase se selské jízdy obnovují. Tak, že se selské jízdy obnovují, tak třeba v jižních Čechách poměrně jsou aktivní a v Hradci Králové také, musím říct. V Nechanicích. Takže určitá, v těch jižních Čechách bych řekl, že je to takový ještě zřetelnější. Mimochodem včera mi přišla nějaká pozvánka na Husově slavnosti někde, právě selské jízdy, a já když jsem volal Františkovi, když jsem potřeboval jednu fotografii od něj, tak říkal, já ti ji pošlu, ale my nacvičujeme čtverilku, že teď zrovna nemůžu. Ale jako samozřejmě jako bez srovnání s tou prvorepublikovou selskou jízdou jsou to taky jenom takový ty pokusy to. Jako, to se dá srovnat s tom asi. No. Ale je tady ten pokus, jo, je opravdu jako. Ani vlastně ty kroje nemají dneska takový, jako byly. Ten kroj, co je tady, tak to je špatný, něco to je takový. Je to kroj pana Petříka. Vlastně od vás, od Hradce Králové, který je v selské jízdě. On má teda tři, jo. Tohle to nám půjčil, protože používá tak tu lepší, tu nejlepší má. My jsme po něm chtěli aspoň tuhle. Ty boty nejsou jeho, ty jsou z Národně zemědělského muzea, protože jsme potřebovali nějaký boty. On nám řekl, já jsem mu volal, jestli nám kroj nepůjčil. On říkal ano, pak tam šel kolega Jirka Urban a pan Petřík mu říká ano, půjčíme vám kroj, ale boty nepůjčuju. Takže pocit jsme museli, že má jenom jedny, takže dodatečně tak to schránit. Ale já jsem panu Bojancovi nabízela tady kroj, v těch 90. letech. A Kačina o to neměla zájem. To je velká chyba. Já to řeknu kolegovi Novákovi na Kačině. A to se dívím, že to pan Bojanec nereflektoval. No, pan Bojanec, no chudák, on se tam ptal, ale prostě marně. Neměli o to zájem. Hmm. Takže já jsem říkala, že když takže to nabídlo i Čínskému muzeu, no ještě jsem jim to nedala. A když jsem ten kroj tady uviděla, tak jsem říkala, no to je ostuda selský, myslím, že jsem to tady. Protože tatínek, když tom kroji vyšel, tak šel jak pana. To se musíme pak domluvit, co se to je důležitý. Ono mimochodem, vezměte si, že Národní zemědělský muzeum kroj selský jízdy nemá třeba, no, jako v instituci. Že? Vy jste ta Kačina, jak jste říkala, přestože se to nabízelo. Takže vlastně, a měla by tam být i košile, to já s váma souhlasím, jo, kdybychom to jako brali. Košile měli bílý. Ano, bílý bez límečku bílý. Ano. Tohle jsme si vědomi, jo. Ještě mám dvě rukavice, co byly, protože byly z praporu, jak to, tak ty zaspomněli, který z tábora, ta selská jízda. Jo, to já musím teď, když jsme o těch selských jízdy říct, já
Strakonicích mi nechali přede mě nastoupit selskou jízdu a pak po mě chtěl nějaký projev ještě k nich selský. A nejhorší bylo, že jsem tam vyfasoval ještě pana starostu Strakonic, který na tom byl stejně, taky jsme na sebe koukali, jako co jim máme říct. Jako zapoveli, jako jo. No, tak, ale tehdy to byla vlastně sportovní, tělovýchovná a chovatelská organizace ty agrární strany a vlastně to, co třeba mladé lidi na tom venkově vlastně k té straně přitáhlo, naschanou, i když třeba o to jinak neměli zájem. No, takže to je selská jízda, to je výborná záležitost. No, pořádali ty dostihy, takže jezdili. No. Mechanice to uzavřeli, mimochodem příští rok, jako jsme se o tom bavili, že bychom k tomu možná mohli něco udělat, k té připomínce těm mechanicím, že by se to nabízelo asi, tak uvidíme, jakým způsobem to dopadne. Oni tam mají těkrát, než to bylo měli na tom senátu, to byla ta kniha panu Beranovi, když jsem to tak, když tam mluvili, tak z mechanic tam byli a byli tam z toho tábora, v selský jízdě. A když jsem říkala, vy jste o studii, jak jste to oblečeli, tak prostě nikdo nevěděl a pak se mě tam jeden pán přišel zeptat, jestli byli taky v selský jízdě ženy, tak jsem říkala, byli, u nás byli tři, pokud jim. On říkal, a jak chodili oblečení? A já jsem říkala, no v rajitkách jako ty mužský přece Brandisová taky nezávodila v sukni na koni. Takže to jim bylo strašně divný. No dneska jsou tam taky ženy v týselský. Já jsem teda, my jsme v těch Nechanic, my jsme dali nějaký materiál, komu fotografie a tak dále. Myslím, že jsme to zkompletovali, ale pak jsme měli trošičku, nakonec jsme tam dali tak ten plakát k těm Nechanicím, že jako z hlediska toho návštěvníka asi nejvděčnější, protože ty fotografie nejsou zase, jako návštěvník normální by je neocenil, jako kdyby tam viděl nějakou fotku jenom, ale my jsme za ně byli rádi, jo, co jsme zatím jako zjistili, tak uvidíme, jakým způsobem se to třeba ještě vylepší. Musím říct, že i vlastně ve Štolihalově statku potom byl ještě jezdecký oddíl. Jo? Není to selská jízda, ale vlastně je tam jezdecký oddíl. A vedle by byli Černí, tajní Černí. A ten pan Černý byl taky členem selské jízdy, jo? Jestli musím říct. Takže mimochodem to bylo s ním, to byly nejradši se bavilo o selské jízdě. Jako jo? Ale ta rodina mimochodem zachránila majetek dokumenty. Antonínu Švehlově dneska má Národní muzeum, který byly hozený v podstatě jenom v chlívku, takhle stranou. Ono to tam jako různě chátralo, teklo tam a tak dále. A kdyby si to ta rodina, která k tomu měla vztah, protože se znali ještě potom s tím synem, nevzala, tak se to úplně zničilo. Jo. Takže někdy jsou to takový neuvěřitelný jakoby, vlastně příhody. Jo, že za první republiky vám tam jezdí Masaryk na koni a byli tam ministerský předseda a dokumenty důležitý. Mimochodem i dopisy toho Masaryka. Jako, jo. Vám tam leží vlastně v klívku a nikdo se o to moc jako nestará. Takže to málo se asi jaksi nakonec podařilo zachránit. A oni k tomu přispěli agrárníci, myslím ještě tím a tím už končím, že vlastně i ty sedláci, oni nikdy neměli tendenci psát, jo? To bylo proti jejich naturelu, že by jako sami zaznamenávali, jak oni to viděli, nebo co si o tom myslí, nebo něco takového. Tím pádem vlastně i to je ten takový potom handicap pro ten dnešek, že tady nejsou nějaké věci, na které bychom se mohli chytnout. Nemluví o tom, že ten Švehlajn to přímo zakazoval. Jako, těm mužům 28. října řekl, pánové jsou jedni, co dějiny dělají, to jste vy, a druzí, co o nich píší. Nic o tom nepište. Ale protože to byli politici, a, jo, takže neodolali, aby svůj podíl patřičný jako neprosadili, aspoň do literatury, do paměti, takže jediný, kdo to dodržel, byl ten Švehla. Oni všichni něco napsali. A Soukup, jak říkám, kolegům byl grafoman, ten psal. Takže taky to je možná tohleto
nějakým způsobem škoda. A do jisté míry, kdyby ten Fajrávin nenapsal ty paměti, které já považuji za výborný, tak bychom na tom byli ještě hůř, se obávám. Ještě hůř. Takže pak by tam nebyl. Vo Fajrávindovi ani v těch 90. letech nikdo neřešil, že to byl kolaborant nebo něco takového, by přece jenom to, už to bylo. Zvláště když tam Tigrid napsal, že se tomu dá důvěřovat, to nějak, myslím, jedna z těch prvních věd v té předmluvě. Takže ten byl z oblíka. Ale ty ostatní na tom jsou trošičku. Bylo takový, ale když oni dělali ty prohlídky na vesnicích, tak vám rozházeli celý barák. Prostě úplně všecko všude vydloubali, kde by mohlo být něco schovaného. To prostě bylo něco hroznýho. Takže ty lidi nemohli nic zachovat vlastně z toho. Jo, ano, já s tomto ohledu s váma souhlasím, to bylo nebezpečné, kdyby něco sepsali někdy. Nicméně, když se hovořil o tom Oldřichu Suchým, tak ty paměti, jeho vlastně to byl dvakrát otrokem, jo, jsem vydal a on to napsal na konci 50. let, to začal psát v podstatě s tím, že to píše pro rodinu, de facto jenom, aby viděl, jakým způsobem to bylo. On byl v 6. letom koncentráku, pak 3 roky ho zavřeli komunisti, takže on a dělal úředníků přidavače, takže on v danou chvíli neměl jakoby co ztratit v danou chvíli, jo, když už to přeženu a psal to jenom v okamžiku, protože už taky měl určitý věk, když nebyl unavený z té práce od těch zedníků, jo, že přece jenom už to zmáhalo v určitém věku. Takže píše to vlastně pro tu rodinu, ale nedělal si nikdy nějaký ambice, že by se to zveřejnilo nebo dostalo ven. Byl to rukopis, tak někdy čitelný, někdy ne, ale každopádně možná v roce 68, ale ani tam si nedělal velký iluze, ale přece jenom určitá naděje, jako to pro ně byla, ale ono to rychle zhaslo, takže nepočítal s tím, že by se to nikdy vydalo. Takže možná jedině ten způsob, napsat té rodině, jako vlastně, aby věděl ten syn nebo ty vnuci, jak to bylo z toho našeho pohledu, tak to možná by se nějakým způsobem dalo. Mimochodem zase, on psát uměl, mimochodem, tom Suchým. To musím říct, že všechna čest to je věc velice dobře argumentačně podložená, výpadně v obraze, tak to bych viděl jako klad za sebe. Antonín Švihla, kdyby měl napsat, že se tady koná dneska nějaká přednáška, tak by to nenapsal, protože to by bylo prostě něco takového, na něco napsat neexistuje. Všimně i ty dopisy, které ležely v tom chlívku, jak jsem říkal, jo, ty jsou od Masaryka. Švihla mu si napsal 2 nebo jako jen takový stručný, jako spíš, aby se neřekl, jo, jinak píše ten Masaryk. Není to nic dlouhýho, ale píše Masaryk, nepíše ten Švihla. Při představě, že by jeho jméno mělo být zmíněno nebo nějaký jeho zásud, to by nedopadlo. Jako. To prostě, on v tomhletom ohledu to bylo opravdu dost. A on takhle nastavil ty pravidla pro ty ostatní. Tak. Mimochodem, jeho syna teda taky zavřeli. V podstatě v únoru 48, de facto kvůli tomu jménu, když to řeknu. A jeho vnuk potom utekl z Československa. Hlásili to na svobodné Evropě, že utekl vnuk ministerského předsedy. Oni si mysleli, že to byl nějaký malý Zápotocký. existuje. No, takže on utekl. A třeba když už ještě, já vím, jsem se bavil s lidmi, kteří s ním byli zavřeni, teď myslím se Švihlou mladším, tak oni říkali, že třeba v těch kriminálech tu práci nechtěli pracovat a tak dále, aby nemuseli pracovat pro toho bolševika. Ale o něm říkali, že on to v podstatě v naturelu měl, že když pracoval, tak prostě pracoval pořádně. Bez ohledu na to, jako pro koho dělá nebo co dělá, prostě teď tady mám nějakou práci, tak ji musím udělat co nejlíp. Jo. A to se mu nedalo nějakým způsobem moc jako vymluvit. Jo. Takže třeba někteří, kteří radši odmítali pracovat, tak on byl zase ten tak. A říkali tam jednu věc, teda, že rozuměl umění. Výtvarnímu umění a tak dále, že to byl jeho koníček a že se v tom velmi vyznal. A já nevím, Přemku, ještě to hraje? Jo. Já končím. Tak... Přemku, konec. Já jako možná bych řekl jednu věc.
spíš Švehlovi se nelíbilo, teď myslím ministerskému předsedovi, koho si jeho syn bere za ženu. Jo, on si vzal, asi si představovala rodina, že by to přece jenom mohl být někdo lepší. Mimochodem Jan Masaryk se tam nabízel jako ženich. Jo. Taky jeden čas, takže měli takovouhle představu. A paradoxně ta manželka toho syna, tu rodinu potom po únoru 4, protože vyšívala, tak ona je živila. Jinak by byli vlastně bez jakéhokoliv příjmu po únoru 48, nebo byli by na tom velmi bídně. To znamená, oni rozprodávali třeba ty umělecké věci, které třeba naskromáždili, měli nějaké obrazy a tak dále, ale žili z platu ty paní, která byla velice pracovitá a tak dále, takže ona vlastně to rodinu živila. Co se ministerskému předsedovi nelíbilo, že by to jako mohl být někdo lepší. Takže to je takový zase potom určitý paradox, jo, že za pár let se ta situace úplně změní. Mimochodem Švehla to vytýkal a Masarykovi říkal, vy máte Američanku, Kramářovi vy máte Rusku, proč nemáte české ženy? Museli párové poslouchat a tím už končím, děkuju za pozornost.